Další otázka. Snižuje se průměrné množství srážek v České republice? Snižuje se průměrné množství srážek v České republice? Tak. A zase počkám, než se tam sejde dostatečný počet odpovědí. Máme tam 29 odpověď, 30, no tak to už je dostatečný počet. A vaše odpovědi říkají, že ano, většina. Je tady dost těch, kteří říkají, že ne. Někdo přiznává, že neví. Správně to mají ti, kteří říkají, že se množství srážek nemění v České republice. Tak teda v čem je problém? Jestliže zemědělci hlavně potřebují tu vláhu, že? Aby nás nasytili, aby rostly všechny zemědělské plodiny. Tak v čem je problém? Tady pak můžete odpovídat, že napíšete do svého chytrého telefonu, anebo to prostě řekněte. V čem je teda problém? Když se otepluje, ale srážky zůstávají v úhrnu stejné. Nepravidelné, buď to je dlouho sucho, anebo všechno spadne najednou, že? To zemědělci nemají rádi, ani majitelé nemovitostí. Rozložení srážek, zadržování vody v krajině, výpar, přesně tak, to je přesně to, co potom vidíme tady na tom grafu, zase dlouhá řada, opravdu v Česku máme výborné meteorologii a vědce, kteří toto až do roku 2021 sledují a tady vidíme v posledních letech sucho, intenzita sucha. Zvyšuje se výpar, tak jak jste správně napsali, když je tepleji a neprší víc a je sucho. Voda začíná chybět místy v České republice. A o tom bude moje dnešní povídání, o tom, jak udržitelně dál žít ve vysychající krajině a jestli máme nějaké zdroje vody, které jsme doteďka přehlíželi, nebo spíš nepotřebovali. Já jsem z centra Recetox, zde na Přírodovědské fakultě a strávil jsem rok vlastně na studijním pobytu v Texasu na Baylor University, takže to jsou výsledky toho, co jsem tam zkoumal a co teďka potom pokračuji ve své lektorské a vědecké činnosti zpátky na Masarykově univerzitě. Texas. Vidíme, že to je obrovská země. Texasané říkají, že to je samozřejmě největší stát USA. Zapomínaj na Aljašku. Proč zrovna Texas? Tak tady vidíme krásné rozložení vlastně hodně vlhkých až po prakticky pouštní oblasti v jednom státu. To my máme taky. Oblasti, které jsou hodně vlhké, že tady ty horské oblasti, kde roční úhrn srážek je opravdu vysoký, ale potom jsou oblasti, kde je zase často sucho a hlavně tady jižní Morava, kde žijeme my, tak to je nejrychleji vysychající část naší země. A zpátky do toho Texasu. Právě z té suché části, kde jsme cestovali, jsme chtěli zjistit co nejvíce, jak se žije a jak to funguje. Zde konkrétně na Divokém západě, tohle je Fort Davis. Bývalá pevnost, když tam vlastně bojovali proti indiánům, původním obyvatelům, tak to jsou zbytky a vidíme, že to je suché. Tohle bylo v listopadu. V listopadu velice vlhkého roku 2021. Ale vidíme, že tam je opravdu hodně sucho. Zpátky do trochu vlhčích oblastí toho Texasu a to vidíme zde, je Texas a povodí řeky Trinity. A tato řeka, já půjdu blíž, vlastně teče z velikých měst Fort Worth, Dallas a teče dále až tady do Mexického zálivu. A teďka bychom si řekli, tak populace v této oblasti velice rychle roste, pomalu nejrychleji v celých Spojených státech amerických. Teď už tam je přes nějakých 8 milionů obyvatel v celé této oblasti. Tady vidíme vlastně růst populace do roku 2000, velice strmý, to jsou ty modré sloupečky. Tak bychom si řekli, je tam hodně lidí, tak ty spotřebují hodně vody. Tak v té řece Trinity
už nic nezbude, že? A tady vidíme vlastně množství vody v té řece, nějaký takový základní průtok, že s růstem populace narůstá. Jak to je možný? Víc lidí, víc vypije, ale taky víc vyčůrá. Že? Takže ta voda se tam stahuje ze všech možných oblastí, říček, nádrží z okolí a končí to jako odpadní voda v této řece. A vlastně tady v Houstonu, tam už pijou jenom přečištěné odpadní vodu. Přečištěnou. Takže odpadní voda je opravdu zdrojem vody někde v budoucnosti, někde si ukážeme už i v současnosti. A teďka jenom otázka, jak to zařídit, aby to byl bezpečný zdroj vody. Já už jsem to trošku tak jako tady řekl, že to není úplně bezpečné, tak proč to není úplně bezpečné? Proč tady odpadní vodu? Nebojte, není to odpadní voda, je to čaj, který jsem uvařil, černý. A když se dobře naředí, tak vypadá trošku jak odpadní voda. Bakterie, že? Různé bakterie způsobující různé nemoci, toxické látky, chemikálie, odpad z různých firem, nerozložitelné látky z léku, že? Různé fluorované uhlovodíky, věčné chemikálie, které také jsou toxické. A to všechno je v té vodě, kterou máme v dostatečném množství, ale musíme, když ji chceme, tak nějakým způsobem se s tím znečištěním vypořádat. Protože se vysychání krajiny netýká jenom divokého západu ve Spojených státech amerických nebo zemí, kde přirozeně té vody není dostatek, ale už i některých zemí v Evropské unii, třeba Řecka, Španělska, Itálie, ale začíná se to týkat i jiných oblastí, třeba v Evropské unii, tak Evropská unie vydala toto nařízení o minimálních parametrech, které by recyklovaná voda měla mít pro použití v zemědělství. A jaké jsou ty minimální parametry? Skutečně jako takový zástupný parametr pro bakterie je bakterie Escherichia coli, že každý produkujeme miliardy těchto bakterií denně, končí v odpadních vodách a spolu s ní tam můžou být i bakterie způsobující různé nemoci. Organické znečištění, vyjádřené jako biologická spotřeba kyslíku a nerozpuštěné látky. Zase je to dobrý indikátor přítomnosti dalších třeba bakterií, nějakých řas prvoků, anebo znečištění částicového charakteru. To jsou minimální parametry. Každý stát si může přijmout přísnější parametry, přítomnost kovů a průmyslových látek a jiných věcí. Tak. Jak teda probíhá využívání odpadní vody? Toto je, co velice dobře známe, že? Máme domeček, z toho domečku vytýká odpadní voda, ideálně do čistírny odpadních vod. Z té čistírny odpadních vod přečištěná odpadní voda, kterou považujeme za čistou, i když je to přečištěná odpadní voda, má požadované parametry, požadovanou kvalitu, proto, aby mohla být vypuštěna do vodních toků. A někde dále, třeba z těch vodních toků, už se to bere, že to je říční voda, tak úpravna vody, vyrábí se voda pitná a tak to máme uzavřené. Takže vlastně takhle ve velké části světa se vlastně už teďka znovu využívá odpadní voda. Abychom toto přirozené čištění těch vodních toků, které tu vodu z čistírny odpadních vod ještě dočišťují, abychom jí pomohli, tak různě ve světě, a tady zase zpátky k té oblasti Dallas-Fort Worth, modrou barvou jsou vyznačené nádrže,
protože tam používají téměř výhradně povrchovou vodu pro zásobování této obrovské oblasti pitnou vodou. Takže to jsou nádrže. A zelenou barvou tady jsou dva mokřady, což jsou uměle zkonstruované mokřady. Vidíme, jsou to obrovské mokřady. Tohle to je jeden mokřad, East Fork Wetland, a pak tady je druhý. Takže tohle to celé, skládající se ze dvou částí, je jeden mokřad. A vlastně voda, která teče z čistíren odpadních vod tou řekou Trinity, tak část, tady je ta přirozená řeka Trinity, tak část té vody je svedená do těch mokřadů. Je to největší mokřad na světě, má plochu 7,5 km čtverečního a denně vyprodukuje 342 tisíc kubíků vody. Ta voda tam je dočištěná, ta odpadní voda, a potom ta voda zpátky je čerpána 25 mil tady do jednoho z hlavních rezervoárů vody, z které se potom už jenom dočišťuje a distribuuje. Takže takto vlastně se pomáhá tomu, co přirozeně voda dokáže průtokem krajinou se vyčistit, ale když těch lidí tam je moc, toho znečištění je hodně, tak jak se dá i přirozenou cestou, tak to pomoci. A samozřejmě nečistí to jenom vodu. Vidíme, že ten mokřad je domovem pro mokřadní organismy, rostliny, tady něco modrýho kvete, tady jsou nějaký, já nevím co, hyacinty tam nějaké byly, lekníny, tady jsme si to tam tak procházeli. Skutečně platí, kde je voda, tam je život, že? Takže se tam stahuje opravdu řada různých vodů milujících organismů, což je obrovské množství. Ale to, co bychom chtěli vlastně využívat my, je nečekat, než ta voda proteče třeba tím mokřadem, tam se dočistí jenom do určitého stupně, tam se odstraní dusík, fosfor, nerozpuštěné látky, ale řada léčiv třeba, nebo průmyslových látek se nerozloží, ty tam zůstanou. Že? Takže stejně potom ještě ta úpravna vody musí opravdu jet na plný výkon a velice tu vodu ještě dočistit. Toto je, o co se snažíme nyní, aby když voda není z povrchových zdrojů, tak aby ta odpadní voda, co se přičistí v klasické čistírně odpadních vod, jako máme třeba tady Brno Modřice, tak aby jsme měli takový technologie, kterou tu vodu dočistí v dostatečném objemu, abychom potom už jenom lehce tu vodu třeba hygienicky zabezpečili a distribuovali. A to se děje už třeba v Texasu na třech místech. Městečka Big Spring, Wichita Falls a El Paso. Tady vidíte vlastně datumy, kdy byly ty dočišťovací stanice pro terciární čištění a úpravu pitné vody postaveny. El Paso, znáte, slyšeli jste El Paso? Milovníci Michala Tučného, že? Má několik písní El Pasa, opravdu takové typické město divokého západu, ale je to i moderní město, americké, úplně v samém cípu, Texasu, tady na hranicích s Mexikem a s Novým Mexikem. To je ta velice suchá oblast. Tady vidíte, že to jsou všechno už ty suché oblasti Texasu. A teďka, jakým způsobem vlastně to terciární čištění odpadních vod probíhá? Tak, tady máme klasické sekundární čištění odpadních vod, tady je to terciární, které nás bude zajímat, a tady potom už úprava a distribuce pitné vody. Abych to trochu zpřehlednil, tak tady nechám jenom to, co nás teďka zajímá. Tak, máme tady tři stupně. První, tady je membránová filtrace, to znamená odstranění především těch nerozpuštěných pevných látek. Potom reverzní osmóza,
To je vlastně odstranění úplně všeho, kromě molekul vody, o tu nám jde. A potom ještě hygienické zabezpečení. Tak k té membránové filtraci. Je to ten první krok z toho, co jsme si ukázali. A konečně se dostáváme k praktické části. Pane kolego, mohu vás poprosit o asistenci? Mikrofiltrace. Co nám odstraňuje? Jsou to filtry o velikosti 0,1 až 1 mikrometr. Takže odstraňují nerozpuštěné částice, bakterie, ale viry a rozpuštěné látky, včetně vody, prochází. Tak. A já byste teďka viděli všichni, tak jste viděli z těch fotek, co mám, že jsem taky nadšený fotograf a mám tady i svůj fotoaparát, který vám to tady bude přenášet. Jak začneme čistit tuto vodu mikrofiltrací? Pane kolego, je zakalená? Je. Je zakalená. Abychom si ukázali, že skutečně je zakalená, vidíte tady paprsek? Vidíte paprsek zelený? Vidíme. Takže kdyby, no to si ukážem za chvilku. Takže tato voda je zakalená. Odpadní voda, on tady napsal odpadní voda, v závorce nebojte čaj. Černý čaj, yellow label, Lipton, takže nemusíme se to bát. Dáme jako kontrolní vzorek. No, to je ta naše zabarvená, zakalená odpadní voda. Teďka my chceme mikrofiltrovat. Teďka jsou v kurzu, pro vás rádi chodíte do přírody a nechcete sebou tahat galony vody. Takové to filtrační zařízení. Takže dáme to sem, ponoříme. A teďka oni tady mají takovýhle skvělý nástavec na lahev na pití. Tak vidím, že jste velice šikovný, tak vás poprosím, ať můžete. Já to budu držet, ať je když tak na moji zodpovědnost to, když to tady někde kápne. Můžete pumpovat intenzivněji. Už nám tady něco teče. Ale takhle pumpujte. A já zatím pošlu vlastně, jak vypadá mikrofiltr. Mikrofiltr, aby měl velkou plochu, je to klasický takový hustší filtrační papír, který mám tady. Aby měl větší plochu, takže tohle je větší mikrofiltr, tady je přítok, odtok a ta voda je přefiltrovaná tady přes. Tady kde z těch cestovních, super, super. Mělo by být výkon 1 litr asi na 14 pumpnutí. Tak, ještě párkrát pumpnete. A za chvíličku se podíváme, jestli to je zakalené, nebo jestli to není. Pumpujte dál, pumpujte dál, a tady mám to... Dobrý, skvělý, děkuji vám. To tady položím. Tak položte to prosím tady. A jestli byste mohl třeba počkat tady, protože já budu... Ještě to, mikrofiltrace, to je to, co teďka probíhalo. Já to přeleju tady, aby to bylo vidět, protože ta lahet mého syna má na sobě stejně stále ochranný obal. A není to v ní dobře vidět. Tak když to porovnáte, je to zakalené nebo není? Je to méněj, protože to jsou bublinky vody. A že chvilku počkáme, vidíme, že ty bublinky jdou nahoru. Když to jde přes ty filtry, tak... A zase ukážeme tady. Podaří se mi to prosvítit ohle. Podaří.
ta dráha toho paprsku je vidět už méně, že? Když to srovnáme. Já to dám tak. Že tady ty bublinky ještě tam jsou, ale to druhé. Takže to mikrofiltr by měl fungovat. Samozřejmě počítá se, že když jste někde na treku, tak ta voda bude málo znečištěná těma pevnýma látkama. Ale to opravdu takové nouzové pití, protože to odstraňuje skutečně jenom látky, které jsou nerozpuštěné, a to především tady to je k odstranění bakterií. No, když bychom chtěli odstraňovat dále, tak musíme použít něco výkonnějšího, a to už je právě ta zmiňovaná reverzní osmóza. Tady jenom vlastně takové zmínění, jak to vypadá tento systém, a že velikost těch porů je 0,2 mikrometru. Takže vidíme, je to v tom rozsahu 0,1 až 1, takže skutečně to je mikrofiltrace. Reverzní osmóza, to už je jiný kafe. Velikost porů je už pod 1 nanometr. A jak vypadá taková membrána pro reverzní osmózu, se můžete podívat tady. Můžete se na to podívat a pak pošlete dál. To už je vlastně taková fólie. No a přes takovouhle fólii viděl jste, že když jste to filtroval, že to kladlo odpor, že? A teď si vemte, že máte ještě 1000x menší ty pory, že můžeme očekávat možná 1000x větší odpor, že klade takováto membrána. Tak, už se nám to vyčišťuje pěkně. Tak, tlak 30 až 85 barů třeba. To tady dosáhnout nebude jen tak, ale já se o to pokusím. A to tím, že jsem vybral pro ukázku, jak funguje reverzní osmóza, která by měla odstranit vlastně tady z toho všechno, kromě vody. Takže i rozpuštěné látky, i tu barvu. Že? Tak to si za chvíličku vyzkoušíme. A možná nemusíme vůbec na nic čekat a jdeme na to rovnou. A ještě vám tady pošlu zatím, abyste se podívali. Tak to vypadá vlastně ten filtrační modul, který my budeme tady používat v zařízení. Ten filtrační modul, aby se zvýšila zase plocha té membrány, tak je takhle vlastně ta membrána, kde musí být i prostor pro vstup té čištěné vody a výstup té vyčištěné a potom i ten koncentrát z toho čištění, protože to už není takzvaná dead-end filtrace, jako tady, že všechno jde přes ten filtr, ale no to jde vlastně vedle toho filtru, vedle té membrány. A protože je zvýšený tlak, tak část přechází, ale část odchází s tím zakoncentrovaným ven jako odpad. Takže tady budeme mít dva produkty. Tu demineralizovanou vodu, tím chci říct, že skutečně se ta voda zbavuje i minerálů. Měla by tam ideálně zůstat opravdu jen H2O. A aby ta filtrační plocha se zvětšila, tak se použije takovéto spirálně vinuté moduly, také to je v tom přístroji, který tady použijeme. A protože mám rád názorné ukázky, když třeba mě někdo něco ukazuje, tak jsem tohle vzal i vám. Jeden jsem kuchnul, který už byl takový trošku ucpaný, takže sice, když se ucpe, tak to znamená, že ta filtrační účinnost je ještě vyšší, ale už ty tlaky jsou takový, že už to je prakticky nepoužitelný. Tak se můžete podívat, jak tady jsou různé ty materiály pro rozvod té vody, která se filtruje, odvod vody. A ta samotná membrána, já jsem ji tady trošku odloupnul z té podpůrné vrstvy. Vidíte, že je velice slaboučká, ale že skutečně to je taková pevná překážka prakticky už. Tak. Teďka, jak to funguje? Ve skutečnosti,
Tak pojďme na to. Pane kolego, poprosím vás, bude to trošku těžší teďka. A spolu to zvládneme. To zadělám. Tohle taky zatím zadělám. Dřív toto prý sloužilo jako jídelna. Takže dřív tady asi nějaká kapka kdysi na zemi byla, ale teď už se tady nejí, že? Ani nepije, ani nekape. Takže já taky nebudu to tady znečišťovat. Tak jestli vás můžu poprosit, zvedneme to a takhle to otočíme. Ať to všichni. Toho to stavíme. Skvěle. Tak. Takže tohle je, co mě kolegové ze společnosti ASIO, tady brněnští šikovní technologové, se strojili, kde můžeme dělat experimenty jak s tou samotnou deskovou membránou, to je vlastně ten kousek, co jde v tom igelitu, tak i právě s tou vinutou. Takže tady v tom už je umístěna membrána pro reverzní osmózu. Tak, teďka. Tady ještě přepnu, ať na to vidíte. Takže tady vidíme, jak začíná, protože tím vlastně ten přístroj potom uvedem v chod. Tak, ať to je vidět, že tamhle vidíte to, co my tady budeme společně kutit. Tak, tohle je vstup, zde je čerpadlo. A teďka tento modul pro deskovou filtraci mám odpojený a mám to zapojený na tento přes manometr. Tady vidíte, že to je na nule, až to bude úplně tady nahoře, tak už to máme nějakých 6 barů. To je to přes manometr, teče to do tohoto modulu a z toho modulu vidíte, že jdou běhadičky, jedna průhledná, odpad, který mám zavedený zpátky. To vlastně budu ten odpad zakoncentrovávat. A zde druhou hadičkou, to vychází taky tady ze spoda, to už by měla být ta demineralizovaná voda, zbavená všeho, co ve vodě nechceme. Prosím, dáme tu skleněnou. Otevřte, prosím. Tak a můžu vás poprosit teďka, že byste tady držel toto. A nebo víte co? Ať to je čistě na mě, na moji zodpovědnost, já vás poprosím, abyste zapnul stroj. Membrána čerpadlo nedělá příliš hluku. Je to dobré. A začnu teďka cucat vodu a už vidíme, že to poteče a už to teče zpátky. Tak. Tady vidíte možná na té průhledné, že vidíte ta průhledná, jak to z ní teče. Vidíte, teče zpátky. Takže to jenom recirkuluje, protože jsem ještě tlak nezvýšil. Ale teďka, když tok koncentrátu přiškrtím, tak se tady můžete koukat, že se začne zvyšovat tlak.
jakou to má barvu? Je to čistá průzračná voda. Tady pro tyto experimenty jsem vybral membránu, která je pro nižší tlaky, která je pro méně znečištěnou vodu a především méně znečištěnou, co se týká množství rozpuštěných iontů. To znamená, že solí tam je méně, takže iontová síla, kterou bychom právě tím vysokým tlakem museli překonat, je přijatelná pro tyhle tlaky. Mám pořád nějakých 7 barů. Voda stále teče. Tak, a už jsme vyčerpali veškerou vodu. A teďka ještě jednou, prosím, to zapněte, já to propláchnu jenom. Abychom z toho systému dostali vodu veškerou. Tak, a už to prosím pojďte. Děkuji. Tak, to můžu nechat takto. A teďka, to je náš produkt. To je úplně čirá voda. Když jsem to zkoušel poprvé, jestli to opravdu bude fungovat minulý týden, tak jsem měl ještě teplý ten čaj. A ta voda byla ještě teplá. Ale čirá, bez čaje, když srovnáte s tímto, to opatrně. Tak tam je cítit všechno možný, ale toto je naprosto čiré. Tak. Takže skutečně reverzní osmoza funguje. A já teďka můžu vám poslat, jak vypadá voda, která prošla tou reverzní osmózou, kde jsme se zbali opravdu i těch rozpuštěných látek. A kdybych tady měl konduktometr, tak bych tady naměřil opravdu, že tam je mnohem méně. Mnohem méně rozpuštěných solí. Tak, a tady to vidíme, že je o něco tmavší, protože to je to, co prošlo. Takže tohle máme o trochu tmavší, protože to je už zakoncentrováno po odstranění vlastně vody. Takže takto vypadá, takže mikrofiltrace, reverzní osmóza odpad a reverzní osmóza vlastně čaj, ale bez čaje. Tak, můžete se na to podívat, já vám moc děkuji za spolupráci. Pošlete to dál, prosím. A já teďka ještě ukážu, jak to probíhá v skutečnosti. Samozřejmě v těch městech jako Big Springs, Wichita Falls, El Paso nemají takovýhle přístroj, který by napájel celé město. Ale tam mají něco podobného, jako je na pracovišti. Kde jsem byl, a ve všech těch městech je zajímavé, že oni tam mají potom ještě třetí krok, a to je zabezpečení hygienické pomocí UV záření, přidávají tam perucí vodíku, aby vznikaly reaktivní kyslíkové molekuly. Proč to tam dávají? Když tam neprojdou ani oty, nějaký třeba více mocné, nebo rozpuštěné organické látky, tak proč se bojí bakterií? Proč se bojí bakterií? Když je to po reverzní osmóze, kde skutečně neprojde vůbec nic. Prosím? Ty trubky, přesně tak, může něco narůstat v trubkách, ono proto to i dezinfikují, že to občas proplachují,
Ale vy, když tam potom máte těch membrán desítky nebo stovky, tak nějaká může být poškozená. Nějaká bakterie může projít a skutečně lidé, když pijí odpadní vodu přímo, tak ještě to není úplně tak jako samozřejmé. A bere se, že to je jako společensky nepřijatelné, když to byla před hodinou, před dvěma ještě fekálie, že jo, třeba. Takže kdyby z této vody někomu bylo špatně, tak to celý tento sektor vlastně využívání vody společensky znemožní, potopí. Takže proto tam ještě svítí UV zářením, aby to svítí, nesvítí, svítí UV zářením. Nebojte se, neoslní vás to, je to nějakých 395 nanometrů, což už je téměř fialová bez UVčka. Takže na to ještě svítí právě taky tím zářením. Zase ne takovouto baterkou, čím svítí, vám ukážu teďka. Teďka vám tady jde takový pracovní list, kde je popsáno jinými slovy to, co tady říkám. A vidíte tady takovouto tabulku, tak si můžete napsat, co jste viděli, jak vypadá barva, zákal, další charakteristiky, jako je třeba, může být vůně, ale prosím, když tak to neotvírejte centrifukačky. A teplota, všechno má stejnou teďka teplotu, ale říkám, když to projde, tak je to stále teplé. Tak, El Paso, to je texaská největší pro odpadní vodu, 10 mgd, 10 milionů galonů vody za den vyprodukují. Jeden galon je 3,78 litrů. V Orange County v Kalifornii 100 milionů galonů za den. A jak to vypadá ve skutečnosti? Tak, teďka šlo by pustit zvuk, prosím, k tomu. Pitné vody, která se tam tlačí do... Tak, ještě jednou se zvukem. Tady vyprodukují každý den 13 takovýchto obrovských nádrží pitné vody, která se tam... Takže 13 takových nádrží denně vyprodukují, to je těch 100 milionů galonů, 378 milionů litrů denně. 13 takových nádrží a tlačí to pod zem. Proč pod zem a ne rovnou těm lidem, kteří by to využívali? No, protože oni už jsou všichni pod zem napíchlí, ale ty vody už tam není dost, navíc se tam tlačí voda z moře. Takže to je groundwater replenishment systém, prostě obnovování podzemní vody, kde hnedka vedle tyhle stanice je klasická čovka, z které oni berou vodu. Takže my jsme tady měli trubky takhle silné, tam jsou trubky takhle silné. Tohle je jeden z typů mikrofiltrů, jsou to vlastně trubicové mikrofiltry, takové trubičky, ale ta mikrofiltrace je stejná. No a toto už jsou potom ty válcové moduly a vidíte, že to jsou stovky. Tady za mnou se stavila další takováhle hala. No a toto už je UV zářivka, to už je skutečně to UVC záření, které se používá pro to hygienické zabezpečení. A zase tady vidíte, tady je jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, takže tady přesto jde ta voda a tady je X takových zářivek a tady je zase X těch trubek, v kterých ta voda teče. Takže obrovská kvanta, ale prakticky principiálně stejný systém jako tady. No a toto je už to, co vám tam běží. Toto je voda po té mikrofiltraci, odpadní voda po mikrofiltraci. Přirozeně zabarvená, že zbavená ale těch větších částic. A toto už je po reverzní osmóze. Dostaneme krásně čirou vodu a toto je to hodně zakoncentrovaný odpadní produkt, který potom pouští do moře. V roce 2023
produkovali vodu, kterou spotřebuje 1 milion lidí v této oblasti Orange County a Los Angeles. A samozřejmě se hodně dbá na bezpečí, takže zde jsou všechny možné parametry, kovy, organické látky, bakterie a tak dále. To se neustále měří a v různých částech, jako je tohle, to je ta voda, co přitýká, mikrofiltrace, reverzní osmóza, co přitýká, odtýká UV záření. Takže tímto jsem se dostal ke konci svého povídání a chtěl jsem vám tady ukázat, že vody je ve většině oblastí země dost. Voda je potřeba hlavně tam, kde žijou lidi a ty lidi produkují odpadní vodu. Takže to se dobře doplňuje. A dneska už máme velmi účinné technologie, které dokáží dočistit tu vodu tak, aby byla hygienicky vyhovující. Mikro, ultra, nanofiltrace, ty odstraňují pevné částice, včetně bakterií, a reverzní osmóza, ta vlastně kromě molekul H2O a malého množství nízkovalentních iontů odstraňují všechno ostatní. Ale proto, aby to využívání odpadní vody, to je stále nová cesta, nový zdroj vody, bylo společensky přijatelné, tak skutečně pro, řekl bych, 100% hygienické zabezpečení to vody ještě se používá UV záření v kombinaci s nějakým oxidačním činidlem, kde tady bylo třeba v tomto případě peroxid vodíku. Nicméně žádné závazné limity pro obsah nových typů polutantů, jako jsou třeba hormony nebo průmyslové organické látky, zatím ještě nejsou. Takže toto jsme viděli, to bylo pro pitné využití. V Evropě pro pitné využití ještě žádné povolení takové není. Legislativa se zatím buduje a to, co jsem vám ukázal, ta legislativa, to bylo pro zemědělské využití, kde ty požadavky jsou podstatně měkčí, než když bychom tu vodu chtěli pít. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost i panu profesoru Brooksovi, vlastně, u kterého jsem byl v Americe rok v učení, a i partnerům ze společnosti ASIO a kolegům z Masarykovy univerzity z Recetoxu, kteří se na tomto výzkumu dále podílejí. Děkuji vám za pozornost a teď nevím, jestli máme ještě chviličku pro dotazy. Prosím. No. Přesně tak. Tohle je ještě nevyřešená otázka. Navrhuje se nechat to odpařit, pak likvidovat jako pevný odpad, nebo jako kapalný, nechat to spálit někde v nějaký spalovně nebezpečného odpadu. Ale my, na rozdíl od Izraelců, Američanů a jiných technologicky vyspělých, bohatých států, kteří ale mají málo vody, ale tento odpad vypouštějí do moře, do oceánu, my takový luxus nemáme. Tak to už by bylo na technologii. Ta výdrž, oni říkají, myslím, 10 let, že tam ty filtry, co mají v tom Orange County, jo, že plánují tu obměnu za 10 let, ale oni ty filtry jsou velmi často vlastně udržované, čištěné. Jsou tam různé proplachy kyselinama, nevím čím vším, aby, když dochází k zanášení, usazování právě třeba i některých nerozpuštěných nebo vysrážených látek, když se to zakoncentrovává. Ale říkají opravdu, že ta výdrž při dobrém, vlastně dobré péči o ty filtry může být až 10 let. Děkuji za dotazy. Prosím? Prosím? By se takhle dala filtrovat i mořská voda? Rozhodně. Rozhodně by se dala využívat, ale mořská voda má velké množství rozpuštěných látek. Takže tam je potřeba potom veliké tlaky, abyste z té vlastně už hodně zakoncentrované vody nebo hodně s vodou s hodně zakoncentrovanými ionty je ještě víc zakoncentrovala a vytáhla z toho to H2O. Takže dá se to, ale tady právě si spočítali, že odpadní voda
jako podstatně měkčí voda, je levnější a schůdnější a používají teda tu odpadní vodu. Ale používá se někdy i mořská voda. V některých oblastech v Izraeli nebo i v Americe taky používají mořskou vodu. Ano. Děkuji. Prosím. Prosím, počkejte na mikrofon, děkuji. Pokud tedy dochází k té demineralizaci, tím pádem výsledkem je destilovaná voda, tak musí přece, aby byla pitná, dojít zase k remineralizaci. Jak toho docílí? Oni to většinou řeší rozpuštěním uhličitanu vápenatého, protože ona ta voda je potom i kyselější. Takže to tam dávají uhličitan vápenatý. Tam byste to viděl, jak jsem měl těch strašně moc drobnoučkých čísel, že vlastně ta voda po úpravě, nebo před tou, po reverzní osmóze a potom voda, co se tlačí pod zem, takže tam už má zase zvýšenou koncentraci vápníku na uhličitanu. A tady ještě zase mají tu výhodu, že oni jak to tlačí pod zem, tak tam se to míchá s tou vlastně jakoby přirozeně remineralizovanou vodou podzemní, takže tam to víc neřeší. Ale třeba v té Izraeli, kde používají třeba tu mořskou vodu, tak tam dodávání těch jontů potřebných pro život, hořčík a tak dále, vápník, tak tam to řeší opravdu, že se to tam zpátky dává. Jo, a vy jste se také hlásil? Dobře. Ještě nějaký další dotaz? Možná jsem čekal, že se zeptáte, jak to vychází cenově. Tak ano, to jsem tam měl napsáno, tak vy jste pozorné publikum. Skutečně nějakých 20 korun nebo 18 korun za kubík vyprodukované této vody. Což si spočítali, že to je nejlevnější, že kdyby měli budovat Colorado River, tam už skoro žádná voda není, takže stejně ten kanál, nějaký přívod by byl na nic. Jiné zdroje tam nemá a mořská voda by vycházela dráž a říkají, tak tohle to je pro nás nejlevnější způsob. V těchto kvantech, my když to zkoušíme tady s kolegy jakoby ve výzkumu v nějakých poloprovozních jednotkách, tak tam jsme úplně v jiných číslech, protože tam jsou o trochu větší přístroje než tohle. Ta stanice nezabírá to velkou plochu. Tato stanice zabírá velkou plochu, já bych to odhadnul 200x200 metrů. Opravdu ty technologie, tam jste viděl, že to je jakože velice kompaktní a nepotřebuje to moc velkou plochu. Ano, prosím. Já jsem se chcela spýtat na ten koncentrát po té reverzní osmóze, protože na jednu stranu to může být jako nebezpečná mix nebezpečných látek, ale na druhé straně by to mohlo být poměrně cenný materiál pro neskorší průmyslové využití, jako extrakcie dusíka, fosforu, ostatních látek. Mají to nějako naplánované, řeší to? Nevím. V téhle Kalifornii, tam prostě se to zbavujou, jakože to mají nějaké 2 kilometry trubku do oceánu a tam to vypouštějí, že se to naředí a tím se to vyřeší. Jo? Ale pro vnitrozemské státy, jak tady padnul případ třeba Česka nebo jiných zemí, tak tam by možná se tady z toho nedostatku dala udělat přednost a jako zdroj nějakých cenných třeba prvků. Tak, ano. Výpust v moři, já zopakuji dotaz. Oni mají spočítáno, že když to je ty 2 kilometry daleko, takže to neovlivní turisty a ty lidi, co se tam koupou. A jestli to ovlivní ostatní, to nevím, myslím si, že to radši jako nevědí, nechtějí vědět, protože by to zase zkomplikovalo. Tohle je to jednoduché řešení, že prostě sejde z očí, sejde z mysli. Tak pokud už nejsou další dotazy, já bych chtěla velice poděkovat panu doktorovi Bittnerovi za velice zajímavou přednášku, včetně těch názorných ukázek. To velice vítáme. To tady refektář už dlouho nezažil. Přímo takovéto pokusy s ukázkami. Takže ještě jednou velice děkujeme. A nyní bychom se tady
pomalu přesunuli k další přednášce. Bude to téma a samozřejmě. A po krátké technické pauze bychom předali slovo panu doktorovi Adamu Hříčkovi, který přednese přednášku na téma Hrozí České republice nedostatek vody. Takže nyní bych chtěla zde velice přivítat taky pana doktora Adama Hříčku, který přednese přednášku na téma Hrozí České republice nedostatek vody. Předávám slovo. Tak děkuji za uvítání, dobrý den. My tady k této přednášce můžeme přistoupit už poměrně odlehčeně, protože od kolegy předchozího doktora Bittnera víme teď, že vlastně vždycky nám zbývá v záloze ta odpadní voda. Takže pojďme na to s veselou myslí. Tak, co jsem si, struktura toho mojeho příspěvku měla být taková, to ukážeme si, jaký byl vlastně nedostatek vody v minulosti, jaký byl dosavadní vývoj klimatu, jaká je prognóza vývoje klimatu a vlastně s tím úzce souvisí to, jestli tedy můžeme počítat s tím, že bude té vody méně a méně, nebo ne. Pak vlastně řekneme si, jaké zdroje vody včer máme, jak je využíváme a jak by se případné sucho na těchto zdrojích vod projevilo. A vlastně na základě toho zrekapitulujeme, teda no, vyplynou nám z toho nějaké závěry a také si řekneme, jak zmírnit ty dopady toho případného nedostatku vod nebo těch změn klimatu. Takže pojďme na to. Tak co se týče nějakých záznamů o nedostatku vody v České republice v minulosti, vlastně ty záznamy jsou v podstatě dva, jednak jsou to staré kroniky, ale jednak jsou to takové fyzické záznamy vlastně na takovýchto balvanech, kterým se říká hladové kameny, kdysi Hungerstein. Ten hladový kámen, který tady vidíte, ten se obnažuje právě v řece Labe u Děčína jenom tehdy, když je velice málo vody. Takže ten kámen se obnažil takhle naposledy v roce 2018, kdy vlastně v období 2014 až 2018 byl opravdu velký nedostatek vody, ale na druhou stranu pro nás to může být jakousi útěchou, že prostě to, co tady vidíme, nápisy i z roku 1159, z počátku 17. století, jo, hodně, hodně zápisů bylo v 19. století, to je pro nás takovou útěchou vlastně, že i když se nám zdá, že ta situace je tragická, že ona prostě bývala běžná, nebo běžně se v historii lidí opakuje. Takže na těchto hladových kamenech pak vidíme i takovéto nápisy, například z roku 1800, spatříš-li mne, plač, poměrně vtipným zápisem a ukázkou toho, jak fungoval marketing už za první republiky je, že si tam reklama společnosti na výrobu pump nechala vytesat neplač holka, nenaříkej, když je sucho, pole stříkej. Takže to je jeden ze záznamů o tom, že to sucho u nás nebo nedostatek vody v České republice prostě býval. To, co tu nemám, je výpis z nějakých záznamů kronik, ale vím, že třeba hodně zápisků o nedostatcích vody ze středního středověku, pozdního středověku i novověku potom pochází třeba z kroniky, myslím, že v Litoměřicích, ve středních Čechách vlastně, kde se běžně objevují až takové drastické zprávy o tom, jaký byl nedostatek vody, který si dneska neumím ani představit. Jsou tam zápisky typu, doufám, že nebudu příliš fabulovat, ale zkusím zapátrat v paměti, typu, že třeba od jara do léta nepršelo, všechny lesy uschnuly a hoří. Jo, takže prostě to, s čím se potýkáme dneska, je často nepříjemné, ale přece si troufnu říct, že i v historii máme, i v docela nedávné historii několik staletí zpátky, máme prostě podstatně jako zásadnější nedostatky vody. Tak, podívejme se na to, ale co nás teda čeká, anebo to, co máme zaznamenáno pod nějakým způsobem exaktně. Zápisy z pražského Klementina, kde máme vlastně nejstarší kontinuální záznam pozorování teplot a srážek, ukazují tady tyto obrázky, on už je ukazoval předchozí pan kolega, takže jenom stručně proletím. Co je pro nás teda důležitého, je, že my vidíme, že vlastně od roku 1800 se nemění roční srážkové úhrny, to vidíme, jsou sice často s velkým rozptylem, ale ten trend je takový nějaký neměný, co, a to ukazoval i kolega v předchozí prezentaci, co se výrazně mění, je růst teplot. Jo, přinejmenším od roku 1950 jednoznačně vidíme nárůst teplot, ten jakoby nabral na rychlosti od nějakých těch 80. letech minulého století. Takže co tady vidíme je, že klima se mění, teploty rostou a z toho také vyplývá to, že přibývá suchých období.
proč to s tím souvisí, i to říkal předchozí řečník, vlastně s tím, že vlastně srážky se nemění, ale rostou teploty, takže roste výpar a objevují se periody sucha. Ono to sucho se hodnotí během jako pomocí několika faktorů. To, co tady vidíte na tomto grafu, to je takzvané klimatické sucho. Ještě bychom mohli hodnotit třeba hydrologické sucho, to se projevuje nízkými průtoky na vodních tocích. Zemědělské sucho, to často bývá v médiích publikováno jako taková ta suchá půda, jo, nasycení půdy vodou. Klimatické sucho, to je parametr, který doporučuje Světová meteorologická komise pro hodnocení sucha a vlastně na základě rozdílu úhrnu srážek a potenciálního výparu a spotřeby vody travním drnem v podstatě, tak na základě toho rozdílu se hodnotí, jestli je sucho nebo ne. Takže když máte prostě málo srážek nebo vysoké teploty, v tomto případě nás ohrožují spíš ty vysoké teploty, tak začíná dominovat sucho. Jo, jakmile se vám tady tyhle čáry dostanou pod nulu, tak je to sucho. Tady máte nějakou stupnici, když je to více jak méně faktor 2, tak je to extrémní sucho. A tady ta extrémní sucha opravdu, tady vidíme škálu od roku 1900 a ta extrémní sucha opravdu pozorujeme teda až v tomto miléniu. Jo? Takže teď tady máme takovou dlouhou periodu sucha, to bylo zejména mezi těmi lety 2014 a 2018. Tak a jaká je prognóza vývoje klimatu? Jak vidíte, ta prognóza v podstatě, ukazujeme si to na teplotách, ano, protože srážky by se ani podle těch klimatických modelů měnit neměly, takže v podstatě to, co nám navazuje tady na ty rostoucí teploty, jsou ty klimatické modely. Vidíte, že máme celou škálu scénářů, jakou rychlostí se budou ty teploty zvyšovat, nicméně v podstatě podle téměř všech scénářů se zvyšují. Takže můžeme předpokládat, že nějaký takový střední růst teplot odpovídá nějakým 0,4 stupňům Celsia za 10 let. Jo, tohle jsem vygeneroval z klimatického modelu, který je přístupný na těchto stránkách pro Českou republiku, pro oblast Prahy, kde se očekává, že ze současných nějakých 10 stupňů průměrné roční teploty by se ty teploty v roce 2100 mohly zvednout do nějakých 2000, o nějaké 2-3 stupně. Takže co z toho vyplývá? Již dneska vlastně pozorujeme více sucha. Bude se oteplovat podle těch klimatických modelů, takže toho sucha bude přibývat. Tak, a co to znamená s ohledem, když bude přibývat sucha, bude se zvyšovat výpar, co je to pro nás, jaký to na nás bude mít dopad z hlediska té vody. A předtím, než si to řekneme, nebo než se nad tím zamyslíme, tak vám cítím potřebu říct o tom, jaké zdroje vody v České republice vlastně máme, abychom věděli, co je nejvíce ohroženo. Tak vy víte, známý pojem je, že jsme střecha Evropy, což je pravda, patříme určitě mezi unikátní země z toho pohledu, že i když u nás nejsou žádné vlastně velehory, tak přece jsme taková střecha Evropy, kde vlastně máme minimální přítok vody z cizího území. Opravdu v té České republice ty vody vznikají a prostě odtud proudí teprve do zahraničí. Jo, takže u nás jsou hlavním zdrojem vody srážky. No a pak je otázka, jestli ty srážky následně vlastně využíváme jako vodní zdroje a bereme si je už z podzemí, kam vlastně infiltrovali po dopadu na povrch, pak jsou to vody podzemní, anebo je využíváme až potom, co ty vody protečou podzemím, vyvírají do řek a pak jsou to, dejme tomu, vody povrchové. U nás je to tak, že to zásobování pitnou vodou, zaměřme se především na tu pitnou vodu, ano, protože samozřejmě část vody je využívána v průmyslu, v zemědělství, ale zaměřme se především na tu pitnou vodu, která je pro nás nejdůležitější. Tak z poloviny nám tu pitnou vodu zajišťují podzemní vody. Jo, z druhé poloviny jsou to povrchové vody ve vodních nádržích nebo v řekách. Odkud bereme tu podzemní vodu, to ukazují tady tyto obrázky. Ta podzemní voda často je jímána třeba z nějakých původních štěrkoven, pískoven, které se vlastně těží, takže ta těžba probíhá pod hladinou podzemní vody. Tohle to není nějaký rybník nebo nádrž, kde nám voda přitéká nějakou vodotečí. Tohle to je odkrytá, odkopaná, odtěžená hladina podzemní vody a pak jsou často tady tato jezera těžební využívána jako zdroje vod. Dalším způsobem, jak využívat podzemní vodu, jsou nějaké takovéto pořádné vrty, studny, spíš vidíte vrt, anebo pro individuální zásobování používáme prostě vodu ze studní. Takže tímto způsobem my se dostaneme k té podzemní vodě. U těch povrchových vod je to mnohem jednodušší, tam prostě bereme vodu třeba přímo z vodní nádrže. Tak,
Ještě si ukážeme, jaké jsou v jakých oblastech hlavních, protože je to důležité z toho hlediska hodnocení, které oblasti České republiky jsou ohroženy nedostatkem vody, tak si ještě předtím ukážeme, jaká hlavní tři prostředí máme výskytu té podzemní vody. A proč hovořím pořád o té podzemní vodě? Tak je to zaprvé, protože jsem geolog, respektive hydrogeolog, a moje specializace jsou opravdu tady ty především zdroje podzemních vod. Ale my si pak na následujícím slajdu ukážeme i to, že vlastně rozlišovat mezi podzemními a povrchovými vodami je spíš takový terminus technicus, protože drtivá většina vod jsou původem vody podzemní. Jo, takže i u těch povrchových vod si to vysvětlíme, jak tomu je. Ale ještě předtím teda si řekněme. Česká republika se rozděluje tady podle těch barviček, to je geologická mapa, na takovéto žluté a zelené oblasti, to jsou výskyty sedimentů. A tady ty barevné oblasti, to jsou, jak vidíte, Českomoravská vysočina, všechna naše okrajová pohoří, jo, tady Kulm Dránské vrchoviny a Nízkého jeseníku. To jsou zase oblasti, ty pohoří, vysočina, kde vlastně máme tvrdé horniny. Ne sedimenty, ale tvrdé horniny. Vyvřeliny, metamorfity a takovéhle horniny. No a právě tady v tom prostředí těch kopců, té vysočiny nebo těch okrajových pohoří, kde máme ty tvrdé horniny, tomu říkáme hydrogeologický masív. On má totiž svoje specifika. Ta podzemní voda se tady v těchto tvrdých horninách vyskytuje především mělko pod terénem, protože dál už je ta hornina málo propustná, jsou tam jenom nějaké ty pukliny, které jsou velice semknuty. Takže podzemní voda v těchto oblastech proudí velice mělko v takové té zvětralé části. Tady tato oblast pokrývá téměř 60% území České republiky a v této oblasti jsme schopni získat zásobování podzemní vodou maximálně pro menší sídliště. Ano. Také, jak je tady té vody akumulováno v tom horninovém prostředí málo, jen tam mimochodem rychle připomenu, kde se vyskytuje podzemní voda. Podzemní voda není, jak bývá často takovou představou, situovaná v nějakých podzemních jezerech, to v žádném případě. Podzemní voda, vemte si hromadu písku. To je prostředí, které je dobré pro schování se podzemní vody. Když na tu hromadu písku nalijete kbelík vody, on se hned vsákne a kde ta voda je? Ona je mezi zrníčky hornin. Jo, takže když máte tady tu sypkou horninu, tak je mezi zrníčky v pórech. Když máte tvrdou horninu, jako je třeba žula, ona je rozpukaná puklinkami, tak tam je ta hornina v těch puklinách. Tak, a ten objem tady těchto puklinek, tady v těchto tvrdých horninách, v tom hydrologickém masivu, on je malinký. Takže té vody je tam docela málo a proto je tady to prostředí toho hydrologického masívu, který opravdu pokrývá značnou část republiky, proto jsou zde podzemní vody docela zranitelné, když dojde ke změně počasí, když je třeba sucho. Protože jak je tam malý objem vody, tak ten malý objem vody prostě rychle odteče nebo ho rychle odčerpáme, pokud tu vodu jí máme jako vodní zdroj. Mnohem utěšenější situace je v prostředí hydrologické pánve. Proč pánve? Protože to je opravdu nějaký prostor, dejme tomu pánev, kde se nám ukládaly sedimenty. Především při mořských, především při, v období, kdy se tady vyskytovalo moře. Jo, tak největší takovouhle pánví, to tady vidíme z té mapy, je Česká křídová pánev, kde máme prostě sedimenty pískovce, jílovce, prachovce, křídového stáří. To znamená sedimenty staré, tady v tomto případě 100 až 85 milionů let. Pak máme tady Moravu, to je takové to údolí Moravy, vlastně, kdy tady projíždíme po dálnici, to je Karpatská předlubeň. Jo, to jsou takové největší výskyty vlastně sedimentů v České republice. A ta hydrologická pánev, ta je na to mnohem lépe z hlediska akumulace vody. Prostě tady v těch pískovcích, píscích, je mnohem větší ten objem, kde se ta podzemní voda může schovat. Takže tady jsou veliké akumulace vody a jsme schopni tady zásobovat vodou z těchto hydrologických pánví i velká lidská sídliště. A také, jak je tam velká akumulace vody, tak vlastně ten vodní zdroj je mnohem méně citlivý na nějaké ty sezónní výkyvy nebo občasné výkyvy v doplňování vody z těch srážek. Tak, pak máme ještě třetí prostředí, to je prostředí vázané na nejmladší čtvrtohorní sedimenty. Prostě v povodí velkých řek, jak je řeka Morava nebo řeka Labe, máme uloženy mocné náplavy písku štěrku, kde vlastně je rovněž veliká akumulace vod. Tady tyto říční náplavy jsou rovněž hojně využívány pro zásobování třeba Olomouce nebo velkých měst Hradce Králové, Pardubice. Praha konec konců vlastně jí má z 20% tady z takového prostředí vodu, tady z těch kvarterních říčních sedimentů. Takže zde opět podobně jako v těch pánvích máme velkou akumulaci vody, která je poměrně málo citlivá na ty výkyvy v tom doplňování. To znamená, dejme tomu třeba na to sucho. Tak, a teď si ukážeme, co se stane, když je sucho. Dejme tomu, že průměrně máme takovouto situaci.
docela často, tady máme průřez krajinou, to vidíte sami, co tady na tom průřezu můžeme vidět. Za prvé prší nám tady. Ta srážková voda nám prosakuje tady tou zeminou, je jedno, jestli je to prostředí tvořené sypkými horninami nebo pevnými, buď tam máme ty pory nebo pukliny, ano, je to jedno. Tady máme prostě nějakou oblast, kudy nám voda prosakuje z terénu až na hladinu podzemní vody. Jakmile je ten prostor, ty pory, pukliny, jak jsou vyplněny podzemní vodou, tak je to znázorněno tou modrou barvou, ano. A podívejte se, protože ta hornina klade té odtékající podzemní vodě odpor, tak se nám tady vytváří vyloženě takovýhle svah, sklon, a v tom, ve směru toho sklonu nám ta podzemní voda proudí. No a kam ona může proudit? Voda prostě teče z kopce dolů a ona proudí do nejbližšího vodního toku. A to už se dostávám k tomu, proč vlastně rozlišovat mezi podzemní a povrchovou vodou je vlastně takový marný boj, nebo je to zbytečné, trošku zjednoduší, případně hydrologové by odpustili, ale podrtivou většinu roku, to, co tady vidíme ve vodních tocích, je právě podzemní voda, která prostě pomalu, kontinuálně, neustále přitéká do dna, do břehu toho vodního toku a vlastně zajišťuje vodnost toho vodního toku v průběhu celého roku. To, čemu bych říkal povrchová voda, je v podstatě to, když máme nějaké intenzivní srážky a něco nám steče po povrchu terénu, přímo do toho vodního toku. Ale to je jenom v době intenzivních srážek, nějakých letních přívalových dešťů a třeba ještě pár hodin, nejvíce dnů po nějakých dlouhých srážkách, tak tu máme směs podzemní vody a toho, co přitýká po povrchu. Jinak v drtivé většině v průběhu roku, to, co vidíte ve vodních tocích, je podzemní voda, která plynule prosakuje do toho dna a břehu toho vodního toku. Takže když pak nastane období, kdy je sucho, vlastně nedochází k doplňování, k té infiltraci ze srážek, tak hladina podzemních vod, jak ta voda odtéká neustále do toho vodního toku, tak ten kolektor, to je ta nádrž podzemní vody tvořená tou horninou, tak ten kolektor se vyprazňuje. Za prvé klesává hladina podzemních vod, což pak dopadá tak, že ve studnách, kde bývá běžně voda, je najednou sucho, protože hladina je prostě pod dnem studny, anebo je tam vody málo, protože hladina podzemních vod klesla, a také to vyplývá, a také to způsobuje tu sucho, že máte málo vody v tom vodním toku. Takže když máme sucho, musíme počítat s tím nejenom, že bude málo podzemní vody, což se projeví poklesem hladiny ve studnách, ale bude i málo té povrchové vody. A to je velice důležité, protože vemte si, že jeden z běžně situovaných návrhů toho, jak vyřešit sucho, je budování vodních nádrží. Takže k tomu se ještě dostaneme. A jak chcete budovat vodní nádrž, když máte malý přítok vlastně do těch povrchových vodotečí? Takže teď se konečně nastolují tu otázku, která vlastně dává i název této prezentaci, jestli nám hrozí nedostatek vody. My jsme si teda řekli, na těch klimatických prognózách bude se oteplovat. Už dneska máme víc sucha, než bývalo, podle těch pozorování od 18. století, a těch period sucha bude zřejmě přibývat s rostoucí teplotou. Takže lze odpovědět na tuto otázku ano, bude častější výskyt sucha a hrozí nám riziko lokálního, to znamená lokálního, co to znamená, proto jsme si říkali, kde máme hydrologický masiv. Ten lokální nedostatek vod bude zejména v těch oblastech toho prostředí hydrologického masivu. Českomoravská vrchovina. V těch horských oblastech ani ne, protože tam sice je málo podzemní vody, ale zase tam strašně moc prší. Takže budou to zejména nějaké ty střední polohy. Co se týče sezónnosti toho nedostatku, bude to prostě zejména v letních obdobích, protože podle těch klimatických modelů se také předpokládá, že ten srážkový úhrn sice zůstane zachován, ale velký objem srážek se přesune z léta do zimy. Jo, takže zejména v létě, kdy je hodně velké teplo, se očekává, že bude možná pršet trošku míň. Jo, takže bude tam nějaká sezónnost toho nedostatku. Určitě nebude nedostatek vody v průběhu celého roku. Ohrozí to především individuální zásobování vodou. Takže takové ty lokální zdroje podzemní vody nebo vody pro obce, ty budou opravdu ohroženy, nebo nějaké ty individuální studny. U nás je tedy 96% populace napojeno na nějaký, dejme tomu, státní vodovod, ale řada těch vodovodů nebo těch vodních zdrojů opravdu hlavně v prostředí toho hydrologického masivu je vázána prostě na tu malou akumulaci vod, která bude ohrožena. Takže tam pak nezbyde, než hledat jiný zdroj vody. Tak. Ale máme štěstí v prostředí České republiky. To už se učíte jistě od základní školy, jaké máme štěstí, že když bude České republice nejhůř, tak my máme vždycky řešení. A to řešení opravdu spočívá v tomto, tady v tomto pískovci. Tady v tomto pískovci, ze kterého jsou tedy vytesáni i ti blaničtí rytíři.
protože ten pískovec, on vlastně tvoří tu hlavní kolektorskou horninu, zásobárnu vody v České křídové tabuli, kde se schová takové obrovské množství vody, že je to vlastně úplně úžasná strategická rezerva podzemních vod pro Českou republiku. Jaká je to rezerva, si ukážeme na tomto obrázku. Takhle tady vidíme letecký pohled, jenom na nějaké skalní město České křídové tabule, tak už vidíte vlastně, o co se jedná. Jsou to pískovce, které jsou rozsekány puklinami, za prvé, takže ty pískovce se vyznačují tím, že mají pukliny. Také se vyznačují tím, že mají vlastně i ty pory. Jo? Ne všechny pory jsou vyplněny nějakým tím tmelem, který ten pískovec drží pohromadě. Takže do toho pískovce se schová obrovské množství vody. Do kubíkové kostky toho pískovce se schová takových 200-300 litrů vody. To je obrovské množství. A vemte si, že ten pískovec pokrývá 15 000 km čtverečních území České republiky, a to v hloubce od 200 do 500 metrů v takových mocnostech. Takže do toho prostoru, kam se může schovat voda v tom pískovci, ten vytváří takovou dutinu, nebo součet těch prostor by dal dutinu, která by měla rozměry přes 90 km krychlových. A těch 90 km krychlových by naše největší řeky v místě, kde opouští naši zem, to znamená vlastně, je to vlastně voda ze všech řek v republice, protože všechny řeky ve výsledku ústí do Moravy, do Labe a do Odry. Všechny tyto řeky by tu naši dutinu v té České křídové pánvi plnily 6 let. Z České republiky neby ona tekla ani kapka a všechno by to plnilo Českou křídovou tabuli po dobu 6 let. Takže takovouhle neuvěřitelnou zásobu vody my vlastně tady máme v oblasti, která není malá, která vlastně pokrývá celé severní východní Čechy, zasahuje i na Moravu. Konec konců jsme v Brně, takže cítil jsem potřebu tady rychle vložit i tento slide. Konec konců Brno čerpá podzemní vodu prostřednictvím Březovského vodovodu z České křídové pánve. Jo, 95% vody, která nám tady teče z Kohoutku, pochází právě z těch křídových pískovců z té České křídové pánve, která je od nás teda vzdálená asi 50 km. A my čerpáme v současnosti s tím Březovským vodovodem 900 litrů za sekundu a je tam možnost navýšení spotřeby až na 1200 litrů za sekundu. Takže my využíváme ty podzemní vody z toho nedalekého křídového kolektoru jenom z nějakých 75%. Takže je tam ještě potenciál zvyšovat ten odběr. Takže řekli jsme si, že nám hrozí sezónní lokální nedostatky vody, řekli jsme si, že máme strategickou rezervu, ale pojďme se ještě podívat na to, jak můžeme zmírnit dopady klimatických změn. Již jsem avizoval předem, že hodně se zmiňuje budování vodních nádrží, to je asi nejčastější. Bylo by to velice nákladné a otázka je, jaký by to způsobilo přínos. Protože vemte si, ano, určitě to způsobí přínos v tom, že se stabilizuje vodnost toku. Protože když bude málo vody, tak se ta voda bude vypouštět a udrží se nějaký průtok ve vodoteči. To může být docela významné pro energetiku, protože ku podivu překvapivě, polovina všech odebraných povrchových vod v České republice je spotřebována na chlazení elektrárenských zařízení. Jo, takže to je asi dvojnásobek odběru podzemních vod je využíván jako... Jo, nějaké množství podzemních vod se odebírá pro pitné účely a dvakrát tak velké množství se odebírá na chlazení vlastně v energetice. To je to, co pak jde těmi chladícími věžemi, ať z uhelných nebo z jaderných elektráren vlastně do vzduchu, jak ve formě páry. Co je za problém, když budeme vodní nádrže? My jsme se přece povídali, že nás čeká oteplování, nebo že probíhá oteplování a zvyšuje se výpar. Takže my zachytíme vody, které nebude přitýkat mnoho, když bude sucho, protože jsme si řekli, že když je sucho, tak přitýká málo podzemní vody do vodního toku, to už víme. A ten vodní tok nám bude zásobovat ty vodní nádrže. Takže za prvé bude tam malý přítok a za druhé s rostoucí teplotou my vlastně naakumulujeme tu vodu do velkého prostoru, budeme tam mít velikou hladinu a z té velké vodní plochy bude probíhat volný výpar. A ten je mnohem intenzivnější než výpar vody, která je skrytá prostě pod travním drnem, pod zeminou. Jo, ten volný výpar, když máte odkrytou hladinu, tak se tomu říká volný výpar, je opravdu intenzivní. Takže klidně se může stát, že když budou suchá, tak ten výpar bude převyšovat to, co do té nádrže přitéká. Pak ovšem jsou možná jako řešení technická, rozhodně ne nějaká estetická, je třeba, že v Los Angeles se snaží ten výpar omezit tady těmi příšernými kuličkami na hladině. Nebo plovoucími soláry.
jenomže tohle to je vhodné tak pro nějakou mrtvou vodu, protože když zakryjete hladinu, tak vlastně zlikvidujete ten život pod tím a ta voda začne zahnívat. Jo? Totálně zlikvidujete kvalitu té vody. Takže to je zcela jako nereálná tady ta opatření. To by vám řekl každý hydrobiolog zřejmě. Takže budování vodních nádrží se nejeví jako efektivní řešení. Když bude nízká infiltrace, bude nízká akumulace, naopak bude velký výpar. Tady ještě jsem si troufal ukázat obrázek z lokality, kde máme, je to u Pardubic, je to taky vodní nádrž, kde je ukázáno, jaká je bilance mezi tím, co vám naprší na tu vodu a co se vypaří tím volným výparem. Tady vidíte, že vlastně ve vegetačním období od dubna až do listopadu máme záporné hodnoty, dochází tady k velkému úbytku vod. Plocha těch těžeben tady na tom Pardubicku je 4 km čtvereční. Tak abyste měli fyzicky jako konkrétní představu, z těch 4 km čtverečních, když máte vrchol toho výparu, tak ubývá 80 litrů za sekundu, každou sekundu výparem. A to je tam odečet ten přínos těch srážek. Jo? Takže opravdu ten výpar, to nejsou nějaká jakoby teoretická čísla, to jsou fakticky obrovské objemy vod, to, co vám ten výpar může vzít. Tak zkusme se zamyslet nad podstatně realističtějšími a účinnějšími opatřeními. To, co už v současnosti probíhá, je vsak srážkových vod ze zpevněných ploch a střech. Každý, kdo dostaví nebo bude stavět, musí si pořídit stavební povolení. I při kolaudaci musí doložit, že veškeré vody z jeho střechy jsou zasakovány na jeho pozemku. Jsou určité výjimky, že to nejde, tak pak vám třeba povolí jako do dešťové kanalizace zasakovat. Ale pokud jen trošku jde, tak je nutné zasakovat. To, co tady nastínil pan kolega Bittner přede mnou, je recyklace vody. To je něco, co se u nás také doposud nepoužívá, je to taková záloha, používá se to v aridních zemích, jak zmiňoval Izrael například, nebo třeba tu Kalifornii. Jo, ale my máme pořád natolik, my jsme pořád v humidním klimatu, my máme pořád natolik dobré zdroje vod, přece jen prší nám tady, srážkové úhrny se měnit nebudou, že možná by stálo za to zamyslet se ještě nad podstatně účinnějšími opatřeními. A to je zadržení vody v krajině. Zadržení vody v krajině je takové klišé, které je často zmiňováno a většinou se dozvíte, že by bylo dobré budovat tůňky a takovou nějakou diverzitu té krajiny, což je určitě pravda. Ale ještě předtím by se mělo přikročit k úplně elementárnímu řešení a to je k zaslepení a odstranění melioračních odvodňovacích soustav, které v takovéto hustotě pokrývají českou krajinu. Všechny ty zelené flíčky, které jdou možná trošku špatně vidět, ale že tam něco je, to vidíte, nám ukazují plochy, které jsou odvodňovány melioracemi, vybudovanými především v 50. 60. letech. Tady je vidět, jak budovali naši předci. Jo, ty meliorace byly budovány s tím, aby se odvodnily plochy, kde třeba bývaly právě nějaké ty tuňky, ty zemochřené krajiny, a aby vlastně bylo možné, jak se scelovaly lány, tak vlastně, aby ten traktor mohl nepřerušeně jet 5 kilometrů tam a 5 kilometrů zpátky, tak vlastně ta suchá půda umožňuje právě ty velké lány monokultur. Proto se ta krajina odvodňovala. Dneska to vyhovuje nějakým těm velkým agrárníkům. Jo? Je to prostě dědictví toho komunismu. No a vemte si, kolik vody musí vlastně, co je to ta meliorace? Meliorace je to, že byl vykopán příkop pod hladinu podzemní vody, která zejména tady v některých těch oblastech byla velice mělko, byly tam prostě zamokřené oblasti, kde se třeba nedalo vědět těžkou technikou. Takže oni pak do toho příkopu vložili potrubí, obsypali to nějakým štěrčíkem, to potrubí je děrované a ještě tam jsou zabudovány takovéto revizní šachty. Takže vy často, když jedete autem nebo někde jste na výletě, podíváte se po krajině a uvidíte takovouhle v řadě, takovéhle skruže, dneska už často vyvrácené, jo, různě, tak tohle je prostě meliorační linie odvodňovací. Takových je v krajině opravdu mnoho. Jo, a ono je to vyspádováno, to potrubí, a je zaústěno do nejbližšího potoka. Třeba je to zase zasucené, že to ani nejde vidět, že vám tam něco do toho potoka přitýká, ale tady těchto meliorečních sítí nebo líní je opravdu mnoho a oni vlastně strašně urychlují odtok té podzemní vody do té nejbližší vodoteče. Takže až třetina zemědělské půdy, což je téměř 20% České republiky, je postižena tou meliorací. Takže než se pustíme do nějakých jiných řešení, tak by bylo nutné zaslepit vlastně tady ty odvodňovací prvky. Druhá věc je to, co tady vidíte často na polích. My si často plní optimismu můžeme říct, stojí nám voda na polích, to nám letos na jaře krásně prší, ale ono vlastně ta voda, když je třeba ta půda nějaká písčitá, tak ona by tu stát neměla, ona by měla sáchnout.
A když nevsákne, ona se vypařuje. A proč nevsakuje? Je to tím, co není možná tak známo, je to opravdu celoplošným utužením půdy na zemědělsky využívaných půdách v České republice. Až 40% zemědělské půdy je utuženo těžkou technikou a nevhodným obhospodařováním. Vy si řeknete utuženo, jdete po ornici, zaboří si vám tam holinky až po kolena. Ono to pod orničí, to znamená, to je to prostě ten traktor obohrává těch 10-30 cm toho oraniště, tak to je nakypřené. Ale ulehlé zůstává to pod tou ornicí, to je to pod orničí. A to pak, takže zejména těžká technika to způsobuje, která to má prostě proježděné to po lesem a tam. Nevhodná orba, měla by být třeba hlubší. Co je pak nevhodné, je používání chemických a anorganických hnojiv. Jo, ono, když se používaly organická hnojiva, jako mrva v podstatě ze stájí, z chlévů, tak ona udržovala tu strukturu té půdy v kondici. Jo, taky dochází k tím, že se používají třeba kyselá hnojiva, která odplavují prostě ty karbonáty a také způsobují sesednutí a kompakci té půdy. Takže výsledkem té utužené půdy je snížení retenčních neboli pojímacích schopností, vyloženě snížení pórovitosti, propustnosti té půdy. Jo, ta půda nepojme tolik srážkových vod, odkud pak plynule prosakovali až na hladinu podzemních vod. Teď ta voda zůstane zachycena takhle na povrchu, neví, co má dělat, tak čeká, až se vypaří. Ano? Takže to, co tady vidíme na těch polích, často není tím, že by dlouho hodně pršelo, ale tím, že je to utužená, prostě v podstatě udusaná půda, nebo slehlá půda. Takže podle studie pana doktora Vopravila z Výzkumného ústavu meliorací by bylo možné vhodným obhospodařováním zvýšit až o 40% tu jímací kapacitu půdy, což by vedlo k pojmutí o 3 miliardy metrů kubických vody více. Jen tak mimochodem ve všech našich vodních nádržích, nejen těch velkých přehradních, ale i těch 10 000 rybníků, co jsou u nás, máme 4 miliardy kubíků vody. A tím, že by se správně obhospodařovala orná půda, by jsme si navýšili objem zadržené vody o 3 miliardy kubíků. A proč je to důležité? Je to právě proto, že my vlastně pak budeme mít tu vodu zadrženou tady v tomto prostředí a odtud nám bude plynule odtékat směrem k vodním zdrojím, studny vrty a směrem vodním tokům. Jo, proto je důležité zadržovat vodu v krajině, abychom neměli tenhle scénář, ale tenhle scénář. Takže i když lze očekávat nějaká intenzivnější sucha nebo častější periody sucha, pořád máme možnosti, jak efektivně se tomu postavit. Takže na závěr jenom zrekapituluji. Ano, probíhá zvyšování teplot, to už vidíme. Podle klimatických modelů to zvyšování teplot bude i nadále probíhat, bude se zvyšovat výpar, budou častější periody sucha. S tím bude souviset prostě to, že opravdu občas bude v některých místech naší republiky nedostatek vody. Ale vemme si, že žijeme opravdu v republice, která má strategický objem velice kvalitní vody v té České křídové pánvi. Takže určitě u nás nehrozí nějaké hroucení, nějaké socioekonomické nepokoje prostě, nebo sociální nepokoje, které by souvisely s tím, že opravdu fyzicky není nedostatek vody. A co je taky hlavně důležitého? My máme možnosti zásadního zmírnění dopadu klimatu na hojnost vody v České republice, podtrženo s vykřičníkem. A nejsou to žádné komplikované způsoby, oni jsou komplikované legislativně, ohledně pozemku a takovýchto věcí. Ale můžeme poměrně jednoduše podpořit zadržení vody v krajině, to, co nám naprší, aby se nám to nevypařilo, nebo rychle neoteklo pryč, aby to zůstalo u nás a pomalu prosakovalo do těch podzemních vod, toho můžeme docílit omezením těch melioračních sítí odvodňovacích a podpořením jímacích schopností orné půdy tím správným zemědělským hospodařením. Tak, to je z mé strany všechno. Děkuji za pozornost. Já tady děkuji panu doktorovi Říčkovi za nesmírně zajímavou přednášku. A jsou zde nějaké dotazy? Tak já přijdu s mikrofonem, ať slyší ostatní také dotaz. Budovat nádrže ne, ale co se týká vodoteče, když se udělají jezy, tak se zvedne hladina spodní vody, protože ta vodoteč zůstane na určitý úrovni. Jistě, jako budování vodotečí způsobuje dokonce, nebo stavění jezů způsobuje dokonce doplňování podzemních vod.
Jo, protože v nadjezí se vlastně povrchová voda dostává nad hladinu podzemní vody, takže povrchová voda vsakuje do podzemí, ale v zápětí se ta podzemní voda vrací do té vodoteče, takže to je takové lokální doplňování podzemních vod. Vlastně nevím, jaký byl konkrétní dotaz. Ale no, ale... Vybudováním jezu? Je to, ta bilance zůstává neustále zachována. Vlastně ta voda se vám, to vám nespůsobí žádný příbytek ani úbytek vody, ten jez. Jenom to způsobí lokální změnu hladiny. Jo. V nadjezí se vám vsakuje povrchová voda. Takhle vám teče vodní tok, takhle se vám vsakuje v nadjezí podzemní voda, protože, pardon, povrchová voda do podzemí, protože povrchová voda je v nadjezí výš, a pak se takhle vějířovitě vrací zpátky do vodního toku. Jo. Nemá to na bilanci vůbec žádný příznivý jako vliv, ani negativní. Jo, a nezapomínejme na to, že vlastně, když se bavíme o těch vodních nádržích nebo tady o těch zásahů do vodního toku, tak už jsme prostě na konci té vodní cesty. Jo, už jsme prostě tady. A my musíme řešit ne, aby bylo hodně vody tady, protože to ani vyřešit nejde, jak vidíte. My musíme prvně se starat o to, aby bylo hodně vody tady v tomto prostoru a pak bude hodně vody i tady. Nějaký další dotaz? Já bych se možná zeptal, mě zaujalo teda taky, jak jste zmiňoval, že velké množství vody se používá právě k chlazení v elektrárnách. A tak jsem se chtěla zeptat, co se vlastně s touto vodou potom děje, když je využívána právě k tomuto chlazení, jestli se prostě někam vyleje a nevyužije se, nebo co to je vlastně za vodu, jestli je to pitná voda nebo nějaká užitková? Víme třeba, že jaderné elektrárny, třeba Dukovany, mají vlastně pod sebou Dalšickou nádrž, tuším. Temelín vlastně pod sebou taky Vltavu, tam byla nějaká ta kaskáda, takže jaderné elektrárny mají v blízkosti vodní zdroje, protože potřebují obrovské množství vody na to chlazení. A nevím přesně, jaká část vody jde jako výparem do oblak z těch chladicích věží a jaká voda se fyzicky vrací kapalná zase zpátky do těch vodních nádrží, to nevím. Jo, ale určitě i s tou kvalitou to něco může trošku udělat, protože vím, že co jsme se dostali tady třeba k analýze rizik související s možným rozšiřováním jaderné elektrárny v Dukovanech, tak tam se řešilo, že ta voda z toho chladicího oběhu, ona má trošičku zvýšené aktivity tritia, což je jako radionuklid zase, který se velice rychle rozpadá, jo, takže ta jeho nebezpečnost není veliká. Ale určitě jsou nějakým způsobem ty chladící vody jako ovlivněny a jako pitná voda by určitě nesloužily. Já přeju krásné poledne a pokračujeme tedy dalším bloku dnešních Mendelových dnů. A je zde připravený pan magistr Kamil Sobek, který přednese přednášku na téma voda ukrytá v krystalech a oceány v hlubinách země. Máte slovo. Tak, dobrý den, slyšíme se. Vítejte na mojí přednášce. Jsem rád, že jsme se tady mohli sejít v takto hojném počtu. Moc si toho vážím. Moje jméno je Kamil Sobek a pracuji jako vědecko-výzkumný pracovník na dvou institucích. Na Centru výzkumu v Řeži, které patří pod skupinu Ústavu jaderného výzkumu, a dále pracuji jako vědecko-výzkumný pracovník Masarykovy univerzity na Ústavu geologických věd. Specializuji se především teda na minerály a materiály, které se dostávají do kontaktu s radiací, a zároveň se specializují na krystalografii, mineralogii a aplikaci spektroskopických metod, které se používají při studiu těchto minerálů. Když jsem dostal možnost přednášet zde a když se naskytla ta možnost přednášet o vodě, tak mě hned napadlo, že všichni budou přednášet o vodě v takovém formátu, jakém známe, typicky. A mě napadlo to pojmout trošku netradičně. Vzít něco, co se moc ani o tom se nemluví, a to je voda, která se ukrývá v krystalech nebo v materiálech, které jsou všude kolem nás. A doufám, že teda na konci přednášky vám ukážu všechny možné varianty a samozřejmě i daleko více toho, kde tu vodu můžete najít. Já jsem si připravil takto nabitý program. Doufám, že ke konci ještě bude i nějaký prostor na dotazy.
A samozřejmě teda se chci i povinovat nejenom té vodě ukryté v hlubinách země, těm oceánům, ale zároveň to, jak ta voda se váže v minerálech a zároveň jak ji můžeme zkoumat, jakými metodami a dále, jak ty metody můžeme aplikovat jednak třeba pro detekci vody ve vesmíru anebo v tom materiálovém výzkumu, to jsou materiály, které jsou všude kolem nás. K tomu potřebujeme ale znát nějakou základní informaci toho, jak funguje stavba Země. Tady byla spousta přednášek, obzvlášť kolega Říčka se o tom zmiňoval, o kolektorech vody v nějakých pískovcích, o nějaké geologické stavbě České republiky. No, v mém případě se musíme podívat ještě hlouběji. Zatím všechny ty práce se bavily o vodě, která se nachází zde, to znamená v oblasti mezi troposférou a kůrou. Jenže proto, abychom se podívali, jak ta voda se ukrývá v těch krystalech, tak musíme jít hlouběji, a to do oblasti pláště, ať už svrchního nebo spodního. Dále samozřejmě z hlediska stavby tak víme, že Země má nějaké jádro, které se dělí na vnitřní, vnější, dále spodní plášť, svrchní plášť, kůru. A pro nás jsou docela zásadní dvě diskontinuity, které se nacházejí na kontaktu mezi kůrou a svrchním pláštěm a následně tu označujeme jako Mohorovičičovu diskontinuitu, zkráceně MOHO. A potom svrchní a spodní plášť, který nám odděluje Repetiho diskontinuita, která je zhruba v hloubce 670 km a dochází tam k velice důležité věci, což je v podstatě fázový přechod v horninách. Proč to zmiňuji? No, na začátku máme nějaký sediment. Ten nám vzniká v hlubokomořských příkrovech, které se nacházejí tady v oceánech nebo mořích. Ty se tam hromadí tisíce let díky procesu zvanému sedimentace. Tyto sedimenty poté obsahují ať už strukturně nebo i jinak vázanou vodu, která se vlivem subdukce dostává do těch částí toho pláše, to znamená podsouvá se pod kůru. Zde je ta MOHO, to znamená my se takhle dostáváme pod tu MOHO a dostáváme se až do hloubky, kde zhruba tady máme někde tu Repetiho diskontinuitu. Proč to zmiňuji? Zde vlivem fázového přechodu už dochází k dehydrataci. Takže ta voda, která se nám jakoby ukládá v těm plášti, tak se ukládá jenom do určité hloubky a zajímavostí je, že se koncentruje v téhle z té části zhruba mezi 400 až 670 kilometry. To je ta část, kterou můžeme my označit jako oceán v hloubinách Země. No, jenže oceán. Co si představíme pod pojmem oceán nebo obecně voda? Že? Každý si pod tím představuje něco jiného. Někdo vodu, co pijeme z kohoutku. Pro někoho je to jezero, řeky, rybníky, dovolená v Chorvatsku u moře, taky. A nebo když jsme teda u těch, že bychom šli do hloubky, tak vás třeba napadne studna. Jenže já teda žádnou studnu, která má 400 kilometrů, neznám. Ono obecně tu vodu vytáhnout se 400 kilometrů je téměř nereálné. Tak se musíme na to vodu zamyslet trošku jinak. A chci vám dát náhled toho, jak na tu vodu nahlížím já, což je možná teda trošku divný, že takhle vidím vodu, ale já ji vidím takhle. Já ji vidím jako strukturu, jako molekulu. Pro mě je prostě voda něco takového. A já díky tomu, že znám strukturu vody, tak jsem schopný předpovídat určité vlastnosti, které té vodě náleží. A voda je skutečně zajímavá molekula, dalo by se říct až anomální, že když se nad tím zamyslíme, tak je to v podstatě obyčejná sloučenina vodíku a kyslíku, člověk by řekl ničím nezajímavá. No jenže právě ta příroda to vymyslela velice chytře a té vodě dala vlastnost toho, že vytváří tenhle ten úhel 104,5 stupňů. To je úhel, který je velice důležitý a umožňuje například to, že voda existuje ve všech možných skupenstvích, měrná tepelná kapacita vody, vodivost vody, všechny tyhle ty věci vycházejí z toho úhlu a z toho, jakou strukturu ta voda vytváří. Když známe teda tu strukturu vody, jsme schopni na základě toho i pracovat s tím, jak ta molekula bude spolupracovat buď s dalšími molekulami vody, nebo s jinými molekulami v rámci té struktury. A proto si musíme adresovat jednu věc, která se říká vodíková vazba, která tam bude zaznívat docela často v těch dalších slidech. To je slabá mezivazebná interakce, která se vyskytuje v případě vody skoro všude. A například díky této slabé vazebné interakci nám drží DNA pohromadě.
Takže této slabé vazbě můžete děkovat za to, že teďkom tady sedíme a můžeme si takhle povykládat. Ale ta vodíková vazba, samozřejmě tady mám ukázku, jak si můžete představit v té vodě. Tady máme molekuly vody a mezi něma vznikají ty slabé interakce, to jsou tady tyhle ty vazby. To je vlastně interakce vodíkovým můstkem. A ona je i důležitá v těch minerálech, nebo obecně materiálech. Proč? Pokud mám minerál, který potřebuje dosáhnout určitých fyzikálních či chemických vlastností, tak použije tu vodu jako v podstatě berličku, vodíkový můstek, který mu umožní zvýšit stabilitu. Ať už v prostředí, ve kterém se necítí úplně dobře, anebo naopak v extrémních podmínkách, kde zkrátka hledá to, jak tu svoji strukturu stabilizovat. V tomto případě můžeme rozlišit dvě různé formy vázané vody, a to buď hydráty, které obsahují molekulární vodu, H2O, to můžete vidět tady, na tomhle tom případě, anebo dále hydroxily, což je v podstatě skupina OH-. Tady jde ještě vidět, jestli se podíváte na ten obrázek, tak tady jsem ho dal záměrně proto, že můžete si všimnout jedné věci. Pokud mám strukturu, která neobsahuje vodu, tak je kompaktní. V momentě, kdy ta struktura začne hydratovat, ta voda se do ní dostane, ta struktura nabobtná, zvětší svůj rozměr. Když jsem tady mluvil, že mi to definuje nějaké fyzikální a chemické vlastnosti, to je to, co v podstatě mi ovlivňuje i tu stabilitu. Zkrátka, když ta struktura je příliš kompaktní v těchto těch podmínkách, tak ona potřebuje nabobtnat, aby se vznikly nové prostě stabilitně strukturní formace, které jí pomůžou k tomu, aby ona v tom prostředí vlastně zůstala v pohodě, elektroneutrální prostě. Líbí se jí tady. Proč na to narážím? Můžeme se na ten minerál totiž podívat jako na určitou formu úložiště vody. Když ten minerál dostanu do určitých podmínek, tak se mění možnost toho, kolik on té vody je schopný pojmout do té struktury. Jednak je to dáno teda strukturou daného minerálu. Mám různé skupiny, každá skupina je schopná pojmout jiné množství vody a zároveň je to dáno i tlakem a teplotou. Pokud já začnu ten minerál dostávat do podmínek, dejme tomu z kůry země, kterou máme tady, to znamená okolo 20 stupňů Celsia, poměrně vysoká vlhkost a normální tlak, který máme atmosférický, a na jeho dostanu do podmínek, kde daleko vyšší teplota, daleko vyšší tlak, a samozřejmě už nemá kontakt s tou atmosférou a podobně, tak musí začít reorganizovat tu strukturu tak, aby zase mu bylo dobře tomu minerálu. A on to dělá tak, že si pomáhá vlastně tou vodou. Bere si tu vodu do svojí struktury a těma vodíkovýma můstkama si jakoby stabilizuje zase v těch podmínkách, kde se necítí úplně dobře. Typickým minerálem, který můžeme v tom plášti najít, jsou buď olivíny nebo pyroxeny. Tady je zajímavostí to, že ta kapacita, kolik té vody on je schopný vlastně pojmout v těch nejextrémnějších podmínkách, je až 12 000 ppm hmotnostních procent. Co si po tím můžeme představit? 1000 ppm je 0,1%, takže to zhruba 1,2 hmotnostních procent vody obsažený v tom minerálu. Není to moc, není to ani málo, jenže my si to musíme dát do toho kontextu. Jestli si pamatujete na ten slide, kde jsem měl tu saturační zónu v tom plášti, tak si to představte, že to máte zhruba 200 km po celém obvodu planety Země. Když si tohle dáte potom do poměru k těm 1,2 hmotnostních procentům v minerálu, dostanete skutečně oceány. Jenže není to voda jako voda, je to prostě krystalicky vázaná voda. Jak ji teda měříme? Určitě si říkáte, jak můžeme vědět, kolik té vody tam je. Není to tak, že bych vzal ten kámen, dal si ho do odšťavňovače a vyšla mi z toho prostě nějaká voda, kterou si pak změřím v odměrném válci. Musím proto mít trošku jiné metody, které mi pomůžou k identifikaci té vody ve struktuře. Nejčastěji teda používáme spektroskopii látek. Co to je? Je to interakce elektromagnetického záření s atomy či molekulami, v našem případě molekulou vody. A s elektromagnetickým zářením se setkáváte úplně všichni dennodenně. Ráno jedete do práce, v autě pustíte si rádio, boom, radiofrekvenční záření, první elektromagnetický záření. Ale možná ještě dřív, než vstanete,
tak vás probudí sluníčko, které na vás svítí. To je viditelné světlo, které samozřejmě má ještě i nějaké UV a infračervené záření v sobě obsažené. Ráno si chcete, nevím, ohřát pizzu ze včerejška, použijete mikrovlnku, další věc, mikrovlnné záření a podobně. Takže vy s tím elektromagnetickým zářením interagujete zcela běžně. A to záření s tou hmotou interaguje i vlastně laboratorně, když chceme zjistit nějaké vlastnosti, nějaké parametry látky. A nás hlavně zajímá tady tohle. Vibrace a rotace molekul. To je něco, kde my jsme schopni rozvibrovat pomocí viditelného a infračerveného světla vlivem vhodné frekvence a vlnové délky, na základě které my vlastně rozvibrujeme molekulu vody a ta nám potom hodí nějaký zpětný signál, který my jsme schopni detekovat. A s tím signálem už my pracujeme. To je pro nás výchozí hodnota, kterou chceme zjistit. Co k tomu používáme teda? Já jsem specialista hlavně na Ramanovu spektroskopii, ale můžeme použít i infračervenou spektroskopii, zkráceně infrared, anebo další metodiky, jako UV Visnir, Mid Infrared, anebo SIMS. SIMS ještě vyzdvihnu z jednoho důvodu, že to není úplně běžná spektroskopická metoda, je to taková hodně speciální metoda. A to je třeba metoda, kterou jsme schopni kvantifikovat přesně obsah té vody v rámci ppm. U těch ostatních metod jsme spíše schopni detekovat vibrace vody, zdali ta voda vůbec tam obsažená je. K tomu používáme buď teda tu Ramanovu spektrometrii, anebo infrared. Ramanova spektroskopie je výsledkem rozptylu světla, to znamená interakce, rozvibrujeme, rozptýlíme světlo na molekule vody, anebo potom infrared je na základě absorpce spektra, to znamená, co ta molekula vody vlastně absorbuje a tu absorpcí, jak se rozvibruje. S čím teda souvisí to, že pozorujeme dva rozdílné jevy. U Ramana pozorujeme polarizovatelnost molekuly a u infrared pozorujeme změnu dipolového momentu. Co si pod tím můžeme představit? U jedné deformujeme orbitaly a u druhé měníme náboj na základě toho elektronového cloudu, který v té molekule je. Ty metody se doplňují. Proč? Protože ne všechny molekuly nebo ne všechny vibrace té molekuly jsou ramanovsky aktivní a ne všechny jsou infrared aktivní. Takže pokud my chceme získat u některých látek skutečně absolutní přehled o tom, co tam je a jak to vibruje, tak někdy musíme použít obě dvě metodiky. A někdy si třeba vystačíme pouze s jednou. Jo, to už záleží na tom, jak to aplikujeme, na co to aplikujeme a co vlastně chceme zjistit a změřit. Já jsem tady připravil takovou animaci, jak si můžete představit, jak probíhá takové měření laboranta, když potřebuje detekovat vodu. Jak probíhá takový experiment. Takže prvně máme zdroj, máme nějaké záření, v našem případě je to monochromatické záření. Co si pod tím můžeme představit, je to laser. Monochromatické záření laser má nějakou konstantní vlnovou délku. Pokud je červený, tak bude mít vlnovou délku 633 nanometrů zhruba a výš, pak se už dostáváme do infračervených vlnových délek. Tím laserem interagujeme s tou molekulou, s tím daným materiálem a začneme ho vibrovat. Takže ta molekula se rozvibruje. A my můžeme detekovat tři módy. Můžeme detekovat symetrické rozpínání, asymetrické rozpínání a nebo ohyb. A každá tahle interakce nám vygeneruje nějaký signál, který já jsem potom schopný změřit a vyhodnotit na bázi takového spektra. Tohle jsou čtyři minerály, to je sádrovec, to je basanit a tohle je anhydrid ve dvou verzích beta a gamma. Zde si můžete všimnout, tohle je ta část, kde my typicky hledáme vodu. Pokud měřím standardně nějaký minerál nebo materiál, chci si ověřit, jestli obsahuje vodu, tak automaticky už se zaměřuju tady na tohle část, okolo 3000 až 3800 reciprokých centimetrů, kde můžeme detekovat takovéhle krásné hrbolky, to je v podstatě ta vibrace té vody. Zároveň si teda můžeme všimnout, že anhydrid, který tu vodu nemá, tak zde nemá žádný signál. Takže já jsem takhle schopný velice jednoduše zjistit, jestli tam ta voda je nebo není. Jenže ta voda má další vypovídající hodnotu. My jsme schopni kvantifikovat to, jak se ta voda bude chovat a jaké vlastnosti bude určovat tomu danému minerálu. Všimněte si, mám anhydrid, který má dvě molekulární vody a pak mám hemihydrát.
Ten hemihydrát má to spektrum posunuté daleko víc doprava, kdežto ten dihydrát má to spektrum té vody posunuté zase více doleva. A já tady na základě téhle z té velice šikovné křivky jsem schopný říct, jak zhruba ta délka té vodíkové vazby nebo toho vodíkového můstku bude veliká a na základě toho predikovat vlastnosti toho minerálu, zdali bude stabilní či nestabilní. Úkol. Potřebuji zjistit, jestli basanit bude stabilní nebo nestabilní oproti sádrovci. Nebo jaký bude rozdíl v té stabilitě. Tak se podívám na spektrum. Tady vidím, že tenhle ten pás mám někde okolo 3614 reciprokých centimetrů. Když si to promítnu do tohle z té křivky, tak zjistím, že ta délka vazby bude zhruba okolo 2,5 angstrému. Kdežto u toho sádrovce, když si to vezmu třeba 3400, tak to je zhruba někde tady, tak zjistím, že se bavíme o nějakých 1,9 angstrémech. Což znamená, že v případě basanitu ta délka vazby je delší, tím pádem méně stabilnější, tím pádem basanit bude daleko méně toho vydrží oproti tomu sádrovci. Jo, takhle si můžu jednoduše to porovnat. No a my jsme schopni tyhle ty poznatky, jak my detekujeme vodu, jak ona vibruje a jaké má charakteristické projevy, aplikovat například i ve vesmíru. Na těch oběžných drahách buď planet, měsíců nebo i země obíhají satelity, které jsou vybaveny těmihle s těmi přístroji, těmi spektrometry. A nejčastěji teda využíváme ten infrared, který nám umožní takhle skenovat v podstatě ten povrch toho měsíce nebo planety a hledat místa, které budou mít tu charakteristickou vibraci. Jak se povedlo tady třeba kolegům v roce 2018, kde na měsíci identifikovali vodní led. Tady musíte dávat bacha, vodní led bude vibrovat trošku jinak než voda. No to, než to někomu jako dojde, že když hledáte vodu, tak musíte hledat tu vodu trošku jinak než klasicky. Takže kdybyste hledali vibrace normální kapalné vody, tak je nenajdete. Ale v momentě, kdy začnete hledat vibrace vodního ledu, máte to tady. Proto 2018. No a jak to teda využíváme, či nevyužíváme jako lidstvo tyhle ty vlastnosti? Já jsem tam dal schválně to nepřítomnost vody do závorky, protože většinou my známe struktury, které se rády hydratují a my můžeme tu vlastnost toho, že ta struktura jako ráda přijme vodu, vlastně využít k tomu, že začneme odstraňovat vlhkost. A typickým příkladem je silika gel. Tohle to znáte určitě všichni. V krabicích od bot, v sáčcích na ramen, nevím, kde všude jsem to viděl. Viděl jsem to snad už i v případech, které mě až šokovaly, že jsem to tam nečekal, že tam najdu sáček silika gelu a přece jenom jsem ho tam našel. Proč? Jedná se o granulovitou porovitou formu oxidu křemičitého. To si můžete představit, že v přírodě třeba najdete jako křemen. Ale to není úplně křemen, protože křemen nemá schopnost absorpce vody. Je to něco spíš podobného minerálu opálu, který je v podstatě amorfní, nemá strukturu a často bývá hydratovaný. No a chytré vědce, kteří s tím pracovali, tak zjistili, že ta struktura opálu se dá dehydratovat. Prostě vy z ní můžete odstranit tu vodu tou evaporací. A následně, když ten opál zase dostane se do toho vodního prostředí, tak on tu vodu začne nabírat zpátky do struktury. Takže vy, když cíleně vyrobíte strukturu podobnou jako ten opál, se schopností jímat tu vodu, vy zdokonalíte ten proces, zdokonalíte ten materiál, jste schopni vyrobit tady tohle z toho, což je schopno pojmout až 20% hmotnosti, celkové hmotnosti vody, což je opravdu úžasný materiál, když si to vezmete. A ještě jedna velká výhoda, že je netoxický. To znamená, že ho můžete třeba použít i v potravinách. Je to prostě hydratovaný opál, nebo na bázi prostě hydratovaného opálu. To je kámen, který najdete klidně tady kousek za Brnem, u něho můžete zakopnout. Tu vlhkost můžeme i indikovat. Často u toho silika gelu se kdysi ještě v minulosti i používaly tyhle ty indikátory v případě chloritu kobaltnatého. Ten má jednu takovou zásadní vlastnost a pokud ho nahydratujete, tak změní barvu. A změní z takové bledě modré na takovou fialkovou. Tady to moc nejde vidět, ale věřte mi, je to hodně silně fialová barva.
Zároveň si můžete všimnout další věci, a to, že ten minerál nebo ten materiál navýšil objem. Takže pokud si pamatujete na ten slide, kde jsem měl tu strukturu, která se jakoby nabobtnala, tak úplně to stejné se vlastně děje i tady s tím materiálem. Tím, že ten materiál nabobtná, s tím i souvisí ta změna té barvy. Tím, že se mi změnila jakoby elektronová hustota v rámci těch jednotlivých orbitalů, které jsou tam přítomné v té struktuře, dochází úplně k jiné interakci světelných paprsků s tím daným materiálem a výsledkem je tahle ta změna barvy. Další, to je jedna z věcí, které se třeba i hodně věnujeme v tom centru výzkumu v Řeži, a to je portlandský cement. Tam hodně zkoumáme nejenom teda cementové pasty, ale zkoumáme tam i betony obecně, protože v případě jaderného výzkumu, tak většina těch jaderných elektráren je stavěná z betonu a ty betony samozřejmě obsahují hodně vody. Ta voda tam není jen tak pro nic za nic. Ta voda je poměrně důležitá, protože nám pomáhá s gamma zářením, ale zároveň to gamma záření tím, že silně interaguje s molekulou vody, následně i degraduje ten materiál. Takže my se snažíme podstatně jako studovat, co se děje s tím cementem v případě extrémních vlivů radiace a zároveň, co se s tím cementem děje, když třeba není ozařován a podobně, následně to porovnáváme. V tom cementu máme nějaké slínkové minerály, které jsou důležité z toho důvodu, že se hydratují. A ty hydratační produkty následně způsobují vlastně stabilitu a tu chemickou reakci toho, proč je beton tak úžasný stavební materiál. Tu reakci toho tvrdnutí betonu můžeme ale zpomalit a můžeme ji ovládat. Můžeme ji regulovat tím, že tam přidáme například sádrovec, což už je hydratovaný minerál, ten si možná pamatujete, to spektrum jsem vám ukazoval. Je to poměrně stabilní minerál a ten vlastně zpomaluje tu reakci tuhnutí a brání hydrataci. Aby vám ukázal, jak složitá reakce to je, tak tohle to všechno probíhá, když smícháte cement s vodou. Máme jak hydratační, tak karbonizační reakce. A vidíte, že opravdu těch věcí tady vzniká hodně a dokonce tam vzniká i ten hemihydrát basanit někde. Takže je to opravdu velice komplexní. A tady nám třeba vzniká opal. Jo? Tohle je zase ten silikagel v uvozovkách. No a posledním takovým velkým využitím v moderním výzkumu jsou například baterie. My na základě těch znalostí, které pozorujeme v minerálech, jsme schopni jako lidstvo v podstatě vzít tu informaci, to know-how, který příroda vymyslela a začít ho aplikovat v materiálovém výzkumu tak, abychom docílili takových vlastností a parametrů daných látek, že s tím zase získáme něco nového, nějakou novou technologickou výhodu. A tady se třeba ukazuje, že v případě těch nových baterií, nejenom teda litiových, které jsou běžně používané, se výzkum hodně orientuje na výzkum nových typů baterií, které jsou založeny na sodíku anebo hořčíku, případně nových forem pseudokondenzátorů. Tam se používá takzvaný dvouvrstvý oxid vanadičný, který můžete vidět tady, tu strukturu. A současná problematika je taková, že ten oxid vanadičný má poměrně vysokou pseudokapacitní absorpci. Co to znamená? On vám se jakoby snaží uchovat ten náboj. Jo? Něco v podstatě, jak máte baterku, tak on se chová, jako substituje v podstatě tu baterii, což je špatně. Vy potřebujete, aby tenhle ten materiál byl co nejvíc vodivý, to znamená upřednostňoval ten přenos elektronů. No a momentální výzkum ukázal na to, že vy jste schopni vlastně pomocí OH deformovat tu mezivrstevní rozteč těch polyedrů, těch oxidů vanadičných, udělat tak větší prostor mezi něma a tím zajistíte to, že vám začne preferovat místo té pseudokapacity transfer elektronů. A to je třeba jeden z dalších jako pokroků v rámci lidstva, kde my aplikací prostě, že nasorbujete v podstatě nějakou molekulu vody nebo molekulu hydrátu do struktury, tak tím můžete docílit dalších benefitů, z kterých my potom jako lidstvo můžeme těžit. A tím bych to teda zakončil. Děkuji vám všem za pozornost, že jste tady u toho neusnuli a nyní máte prostor pro dotazy. Děkuji za zajímavou přednášku a uvedení do té problematiky i to praktické využití. Jsou tedy nějaké další dotazy nebo dotazy konkrétně k této přednášce?
to velice složité téma, já vím. Tak. Dotazy nejsou. Já se spíš zeptám, co nechápete, čemu jste nerozuměli. Já vám to dovysvětlím. Snažil jsem se to dělat. Co nejobecněji to šlo. Tak, byl tam dotaz? Nevím, jestli jste se hlásila. Ne? Aha, tak pardon. Tak, pokud dotazy nejsou, tak bychom... A, tady vidím dotaz, dobře. Jestli nejsem jistá, jestli jsem se jenom nepřeslechla, ale to, že víme, kolik je té vody v kůře a obsažené v těch minerálech, tak k čemu nám ta informace vlastně je? Můžeme to nějak získat, tu vodu z toho, nebo... Jo, dobrá otázka. Tu vodu z toho nezískáme, protože na to, abychom prostě těžili něco ze 400 kilometrových hloubek, je poměrně neefektivní. Ty minerály, ty hydratované, se dostávají na povrch, součástí těch vulkanických erupcí, to je součástí lávy a podobně. K čemu nám to je? My víme, že když nějaký minerál nebo nějakou strukturu dostaneme do určitých teplot a tlaků, tak začnou pracovat určité mechanismy, jak ona začíná zabudovávat tu vodu do struktury. Je to vyloženě jako materiálové inženýrství, že my vlastně, je to reverse engineering. My vlastně kopírujeme mechanismy, které vymyslela příroda, na to, jak zabudovat prostě určité věci do struktury a jak si pomoct, aby ta struktura vlastně vydržela v těch podmínkách. A to můžeme třeba použít i ve vesmíru. Když padá, dejme tomu, nebo když budeme přistát na nějaké planetě nebo na Zemi, že tak tím, jak ta raketa prostě prochází tou atmosférou, tak se opět dostane do extrémních situací, většinou vysokých teplot, jsou tam i různé prostě změny tlaků a podobně. A s tím my už umíme pracovat. My víme, že například ten materiál umí vydržet daleko větší teploty, když do něho zkrátka vhodně zabudujeme nějak to OH. Jo? A nebo zase uděláme nějakou jinou materiálovou variaci, která zase bude mít úplně jiný účinek. Hodně se o tom mluví i proto, protože ta voda je poměrně důležitá pro odstínění gamma záření. Jestli víte, tak ze slunce jde hodně gamy, který jako se dostává semka i na povrch. A je to třeba jeden z problémů kolonizace Marsu. Tím, že Mars nemá natolik hustou atmosféru, tak vlastně je tam problém toho, že ten kosmonaut, který bude žít na tom Marsu, bude dostávat enormní dávky té gamma radiace. Což nechcete, protože člověk je z velké části tvořen vodou. To gamma interaguje hlavně teda s vodou a budete se vlastně rozkládat daleko rychleji než třeba tady na Zemi. Tady máte daleko výhodnější formy ochrany před gamma radiací než třeba na tom Marsu. A jeden z principů je například i ty betony, které studujeme v té řeži, je vlastně vymyslet takové materiály, které by byly schopny pomoct těm kosmonautům i na Marsu třeba odstínit to škodlivé gamma záření nebo ho nějakým stylem prostě absorbovat tak, aby už se nedostalo na toho člověka a my jsme z toho zase vyvázli. Živí a zdraví snad. Já se možná ještě zeptám, dá se to teda nějak, nebo využívá se to vlastně třeba i v rámci stavitelství, teď nemyslím jenom na Marsu, nebo prostě když letíme někam do vesmíru, ale vyloženě takhle v běžném životě tady na Zemi, kdy se zkoumá například ten minerál a jeho využití. Jo, to přesně děláme. My testujeme vlastně různé minerály, jak se chovají a třeba například se to zkouší v těch betonech. Ty betony se dělají, do nich se používá kamenivo a samozřejmě to kamenivo může být různé. Že? Některé kameny jsou hydratované, některé kameny zase naopak tu vodu nemají a zkouší se různé poměry a takhle se vyvíjejí betony specificky určené pro ty dané aplikace. Že máme prostě betony na mosty, máme betony na mrakodrapy, máme betony na jaderní reaktory. A to není jen tak. To je opravdu jako součástí velice složitého komplexního výzkumu, kde my se snažíme zjistit, jak ty jednotlivé složky interagují a jak do toho ještě prostě figuruje ta voda. Jo, protože ta voda je strašně důležitá, je všude, je ve všem, je prostě obsažená v těch věcech kolem nás a my ji nevidíme. My s ní vlastně ani nějak jako neinteragujeme, ale přece jenom tam je. A tím, že ta voda tam někdy je, tak nám může zhoršit tu danou věc a naopak zlepšit. A my musíme určit, jestli
ta voda tam pomáhá, anebo naopak škodí a podle toho se přizpůsobit. Děkuju, to je zajímavý. Tak, tady jsem viděla první dotaz, tak předám mikrofon. Já bych se jenom ráda zeptala, jak jste tam zmiňoval to zjišťování krystalického ledu na tom měsíci, tak jak přesně dochází k zjišťování tady tohohle obsahu toho krystalického vodu, které krystalické vody na tom měsíci, když jako jestli se třeba berou nějaké jako vzorky přesně z toho měsíce a pak se to dává do té spektroskopie, anebo jak přesně tohle to probíhá, prosím. V podstatě je to daleko znásobený zvětšení toho, co my děláme v té laboratoři. V té laboratoři máme prostě nějaký vzorek, povrch vzorku, který je naleštěný na tenké destičce. A my s navedenou optikou a s nějakým laserem, tak my v podstatě pálíme na ten vzorek a to, co dochází k té interakci, tak se nám potom vrací, to vyhodnocujeme jako ten signál a na základě toho zjištíme, kde ta voda je. To stejné já můžu vzít, zabudovat to do satelitu a v té škálovaném měřítku jsem schopný to stejný provádět, tak jak já mapuju ten třeba povrch toho vzorku, tak mapovat ten povrch toho měsíce. Interaguji zase s nějakým monochromatickým zářením, které dopadá na ten povrch, to se odráží zpátky a ty detektory potom zaznamenávají, dejme tomu, nějaké odchylky v různých signálu. A my víme, že každá molekula má svůj specifický charakteristický signál, proto jsem říkal někdy i otisky prstu, jako fingerprinting. Takže když je tam třeba dusík, my víme, že to je dusík, protože dusík má takhle charakteristický pík. Když je tam voda, my víme, že tam je voda. Ale samozřejmě musíme si dávat pozor na to, v jakém stavu ta voda je. Podle toho ona bude mít ty výkyvy v rámci toho, co sledujeme. Je to strašně jednoduchý a zároveň je to jako hrozně sofistikovaný. Děkujeme. A tady byl ještě nějaký dotaz, to se ještě hlásil. Ano, předám. Já bych se chtěla zeptat, jestli existuje nějaký typický příklad, kdy chceme, aby ten materiál byl naopak jakoby málo hydratovaný, kdy to není jako výhodou. Jo, no to je hlavně v případě například staveb, který jsou, jak to říct, ta hydratace může v určitých případech škodit, když ten hydratovaný minerál je nestabilní, tak jak to bylo třeba v případě basanitu. Pokud ten beton uděláme nekvalitně, tak tam můžou vznikat hydratované fáze, které úplně nechceme, aby tam byly, které urychlují v podstatě degradaci betonu. To si můžete všimnout, třeba když jdete pod mostem někdy, tak tam jsou takové, jak to stéká z toho betonu, taky ty různé věci, ty povlaky a podobně. To v podstatě vy vidíte, jak se vám tam ten beton rozpadá. Jo? Tam probíhají určité chemické reakce a to samozřejmě může jako vést k problému. Příklady, kdy úplně ta hydratace, ano, tak samozřejmě jsou případy, kdy prostě ten minerál, když ho nahydratujete, tak jakoby urychlíte ten jeho rozpad. Takže zase v přírodě třeba někdy ta hydratace je na škodu, protože se vám ty kameny začínají rozpadat, ale oni se rozpadají zase tak, že z nich vzniká další chemická reakce a zase z nich začínají vznikat další produkty. To je vlastně to zvětrávání. A ten cyklus je takový, že pak se to splaví všechno na ty dna mořských oceánů, subducí se to dostane do toho pláště, pak se to vulkanity zase dostane nahoru a takhle žijeme neustále prostě v zacyklených kruzích. No. Takže je to dobrý a špatný zároveň, musíme si dávat pozor na to, co kde je, proto se to studuje. Takže pokud již další dotazy nejsou... Super. Já myslím, že můžu pustit kolegu, který děkujeme. Děkujeme ještě jednou. A závěrečná přednáška bude patřit tématu zmrazené roztoky ve farmacii. A vítám zde pana kolegu magistra Lukáše Veselého. Předávám slovo. Dobrý den, doufám, že mě slyšíte. Mé jméno je Lukáš Veselý, jsem studentem fyzikální chemie na Ústavu chemie Masarykovy univerzity a jako součást našeho výzkumu, naší skupiny, se zabýváme zamraženými roztoky a jejich studiem a tyto roztoky mají velmi často přesah i do farmacie.
Proto během dnešní přednášky si povíme něco o tom, proč je důležité tyto zamražené roztoky studovat. Povíme si něco o tom, co vlastně mražení a děje, které jej mohou provázet, znamenají. Povíme si, jak tyto děje můžeme omezit, pokud je to potřeba, a na závěr si shrneme, co jsme se dozvěděli, a doufám, že vás přesvědčím o tom, že studium zamražených roztoků má smysl a je důležité. Tak, než začneme, tak co vás napadne, když řeknu mražení? Každého bude asi napadat něco jiné. Pokud jste lidé jako já a máte rádi zimu, tak si pravděpodobně představíte zasněženou krajinu nebo zamrzlé jezero. Naopak, pokud jste lidé, co mají rádi léto, tak si třeba vzpomenete na to, jak jste někde seděli v létě na pláži, užívali jste si zmrzlinu, anebo jste si jen koupili spoustu jídla a potřebuje toho uskladnit na delší dobu, tak to strčíte do mrazáku a doufáte, že se to neskazí během příštích pár dní, ale vydrží to tam aspoň týdny až měsíce. Tohle je v podstatě to, co se snaží dělat vědci ve farmaceutickém průmyslu, lidé studující biochemii, lidé pracující s biologickými materiály. Oni je vezmou, často je dají do mrazáku a doufají, že poté, co je vytáhnou, tak budou fungovat tak, jak předtím, než je tam strčili, nebo budou vypadat stejně. Ukazuje se, že to tak bohužel často není. Potom, co tam ty věci dáme a vytáhneme, tak jejich aktivita bývá často menší. Struktura těch látek, ať už jsou to biomolekuly, tak může být poškozena. Nebo určitě se už někomu i z vás stalo, že jste si třeba uvařili polévku, dali jste si ji do mrazáku a pak, když jste ji jedli, tak už nechutnala tak dobře. To maso bylo takové zvláštní, nějaké. A to je právě proto, protože ačkoliv to může znít zvláštně, tak i potom, co ty věci zamrazíme, tak může docházet k různým chemickým reakcím, které vedou právě k degradaci těchto, ať už jídla, které máme my v mrazáku, anebo to jsou aktivní látky, které používají farmaceuti, jsou to biomolekuly nebo různé biologické materiály. Možná se ptáte, jak moc je mražení tedy využíváno ve farmacii. Pokud si jen vzpomeneme na nedávnou pandemii COVID-19, tak můžeme vidět, že RNA vakcíny, které se využívaly, tak byly uskladněny při velmi nízkých teplotách, dokonce i některé vektorové vakcíny. A statistiky také ukazují, že minimálně polovina léčiv, které pacienti užívají, byla během přípravy výroby minimálně jednou zamražena. Je to proto, protože jednou z nejoblíbenějších metod stabilizace léčiv dnešních farmaceutických firm je takzvaná liofilizace. Už jste určitě někdy slyšeli o liofilizovaném ovoci. Jde o to, že vy zamrazíte váš například ovoce, ze kterého potom díky vysokému váku odsublimujete led ve zamraženém stavu. Proto se také liofilizaci často říká, že to je sušeno mrazem. Nyní se tedy podíváme, co toto mražení jako takové je. Začneme tedy s čistou vodou. Když zamrazíme čistou vodu, dostaneme, jak vás určitě napadne, led, ale takto led vypadá pod elektronovým mikroskopem. Zde vidíme jednotlivé krystaly ledu, které jsou ohraničeny touto tmavou linií, které se říká hrany zrna. V tomto případě, kdy máme čistou vodu, tak máme pouze opravdu krystaly a tyto hrany jsou vyplněny v zásadě vzduchem. V případě, kdy ale mrazíme nějaký roztok, kdy už do vody už něco přidáme, tak dostaneme trošku něco jiného. Vypadá to přibližně takto. Opět zde máme obrázek z elektronového mikroskopu. Aby se nám to lehčeji představilo, tak si můžeme vzít klidně kuchyňskou sůl, což je chlorid sodný. To je látka, která se často využívá i ve farmacii jako jeden z excipientů. Excipienty to jsou látky, které pomáhají udržovat nějaké nastavené podmínky daných roztoků, ve kterých máme ty aktivní látky tak, aby nedocházelo k degradaci už právě v roztoku. No a když takovýto roztok zamrazíme, tak dochází k tomu, že nám začnou vznikat opět krystaly ledu, které jsou ovšem čistý led a žádné látky, které v tom roztoku byly, v tom krystalu obsaženy nejsou a všechny látky, které tam byly obsaženy, se začnou koncentrovat takto na hranách těch krystalů.
To můžeme vidět na tom obrázku tou bílou barvou a toto místo se nazývá mrazem zakoncentrovaný roztok. Nazývá se to roztok, protože do určité teploty, ačkoliv už máme led, tak tato část je stále kapalná. A toto místo je právě to místo, kde dochází ke všem chemickým reakcím po zamražení. Vznik mrazem zakoncentrovaného roztoku a krystalu je důvodem, proč dochází k nežádoucím dějům během mražení. To ne je v závorce proto, protože jsou odvětví, které naopak tyto děje potřebují a pomáhají jim urychlovat například reakce, vznik nových katalyzátorů a podobně, ale pokud se bavíme čistě o farmacii, tak toto jsou děje nežádoucí, z toho důvodu těmto dějům říkáme stresy, ke kterým dochází během mražení. Je to poměrně stále běžící výzkum, takže ne všechny děje byly pravděpodobně odhaleny, ale zde máme seznam některých, které už odhaleny byly a jsou poměrně dobře popsané. Mezi ně patří například změna polarity, krystalizace jednotlivých komponentů, která může vést ke zvýšení tlaku, k nějakým mechanickým stresům pro ty aktivní léčivé látky. Dále to může být separace jednotlivých fází, kdy může dojít k separaci organické a anorganické fáze, která následně může opět aktivním látkám ublížit. Dále je to také nízká teplota, zvýšená koncentrace mrazem, změny kyselosti a změny agregace. O posledních třech bodech si dnes povíme něco trochu víc do detailu a začneme hned tím nejjednodušším, což je mražem zvýšená koncentrace. Zde máme fázový diagram směsi vody a chloridu draselného, tedy kuchyňské soli, a vidíme, že v momentě, kdy dosáhneme teploty 0 stupňů Celsia, začne nám růst led a my následujeme při snižování teploty tuto linii. Tato linie se nazývá liquidus line, tedy je to linie, kterou pokud bychom termodynamicky chladili, tak nám bude růst led a náš roztok se bude postupně zakoncentrovávat. Pokud se jedná o roztok chloridu sodného, tak dosáhneme teploty minus 21 stupňů a koncentrace roztoku bude 23% a tento bod se nazývá jako eutektický bod. V tomto bodě je poslední teplota, kdy v systému může být ještě něco kapalného a pokud tuto teplotu překročíme, tak nám všechno zkrystalizuje. Aby jsme si to lépe uměli představit, tak tady máme takový zjednodušující obrázek. Máme zde pět krystalů a se snižující se teplotou nám roste velikost krystalu a toto černé je roztok, který se nám zakoncentrovává do takzvané žíly. Tu máme i zde na obrázku, toto je opět obrázek z elektronového mikroskopu, jedná se opět o chlorid sodný a tak to vypadá při minus 50, pokud z něho obsublimujeme krystaly vody. Dále zde máme tedy změnu kyselosti. Je to jeden z velkých problémů, pokud se bavíme o stabilizaci biomolekul, protože aktivní látky, enzymy a jiné jsou velmi náchylné na změny pH, proto využívá se v roztokové formě takzvaných pufrů, to jsou tlumivé roztoky, které vedou k tomu, že pokud bychom přidali trochu kyseliny nebo zásady, tak se nám pH nezmění. Ale pokud tyto látky máme i při mražení, tak se ukazuje, že oni často pH právě mění. Pokud se podíváme na sodnofosfátový pufr, což je jeden z často používaných pufrů ve farmacii, tak se ukázalo, že pokud zamrazíme takový roztok o původním pH 8, což je lehce bazické, lehce zásadité prostředí, tak získáme vzorek, který má pH 1,5. Dochází tedy k okyselení o 6,5 jednotky, aby jsme si uvědomili, co to znamená, pokud by se nám v těle změnilo pH i o jednu jednotku, tak dost pravděpodobně nás to zabije. To se děje i s enzymy. Pokud tedy zamrazíme enzym v tomto pufru, tak vidíme, že po rozmražení máme aktivitu toho enzymu sníženou o 85%. Tedy aktivita tohoto enzymu zůstává pouze 15%. Pokud vezmeme draselnofosfátový pufr, který se v úvozovkách okyselí pouze o 1,5 jednotky, vidíme, že ta návratná aktivita toho enzymu už je nějakých 65%, tedy ztráta pouhých 30
něco procent. Proč se to děje? Tak toto je zrovna jeden z velmi dobře popsaných mechanismů. Dochází k tomu, že během chlazení jako první vykrystalizuje bazická část tohoto pufru, která nám daruje v uvozovkách protony, které jsou důvodem, proč se to pH mění. Čím větší koncentrace protonu, tím nižší pH budeme mít. Další takový poměrně velmi zajímavý mechanismus, díky kterému dochází ke změnám kyselosti během mražení, ač není velmi využívaný ve farmacii, tak si myslím, že je dobré ho zmínit, protože je to takový zajímavý fakt. Sice jsem před chvílí říkal, že pokud krystalizuje roztok, tak veškeré rozpuštěné látky se zakoncentrovávají v žilách. V tomto případě, kdy vezmeme ale anorganickou sůl, v našem případě chlorid sodný, tak můžeme pozorovat, že část jontů může být preferenčně zabudovávána do struktury toho krystalu. V tomto případě máme simulaci tuhnutí roztoku chloridu sodného a vidíme, že v této už organizované části, která představuje led, máme pár zelených kuliček. Tyto zelené kuličky jsou chloridové anionty, které tím, že se zabudují do struktury ledu, vytvoří potenciál, který například v atmosféře je důvodem částečně, proč vznikají blesky. A zároveň to způsobí, že náš krystal bude negativně nabitý a tento náboj musí být nějakým způsobem neutralizován a ten způsob, jak tento náboj je neutralizován, je tokem protonů, který způsobí zvýšení koncentrace OH aniontů v žíle, v tom našem roztoku, což způsobí zvýšení pH. Což můžeme vidět na tom pravém obrázku, kdy se zvyšujícím se objemem ledu nám roste i pH našeho nezmrzlého roztoku. Další poměrně velmi problematický děj, ke kterému dochází během mražení, tak je změna agregace. Agregace, to si můžeme představit tak, že se nám srazí dvě malé kuličky, které spolu začnou nějak reagovat a vytvoří jednu větší kuličku, což můžeme vidět i zde na obrázku. Levý obrázek představuje roztok, který je před zamražením, ty malé kuličky jsou nanočástice, které se využívají jako část nosiče aktivních látek, v tomto případě ibuprofenu, které po rozmražení vytvoří takovéto velké agregáty, což způsobí, že efektivita té dané látky může být velmi snížena, protože dochází k pomalejšímu uvolňování a zároveň tam můžou probíhat další děje. Proč se to děje? Tak jednak máme nějaký mechanický tlak, který je způsoben růstem krystalů, zároveň se nám tam zvyšuje koncentrace solí, mění se nám pH a toto všechno může přihrát k tomu, aby v nám tyto agregáty postupně vznikaly. Teď jsme si představili takové antagonisty naší hry a teď bychom si měli říct, jak se jich teda můžeme zbavit, aby jsme byli schopni zachovat aktivitu daných aktivních látek, aby jsme byli schopni vyvíjet levněji a rychleji nové léčiva a usnadnili jsme tak práci spoustě lidí. Jednou z možností, co můžeme dělat, je takzvané rychlé chlazení. Zní to velmi jednoduše. Problém je, že to rychlé chlazení znamená, že potřebujeme mít rychlost chlazení 1 milion až 10 milionů stupňů Celsia za sekundu, což si asi umíte představit, že není úplně jednoduše dosažitelné. Ale pokud se nám to povede, tak připravíme vzorek, který je amorfní. Jeho struktura je nahodilá, zůstává stejná, jako byla v roztoku, ale už to vypadá v zásadě jako pevná látka. Je to jako sklo, které díky tomu, že má velmi vysokou viskozitu, tak se zdá být jako pevná látka, ale popravdě trošilinku pomalinku teče. V případě, když nedosáhneme takových rychlostí chlazení, tak dostaneme vzorek krystalický, který už má jasně definované krystaly. No a ten největší rozdíl mezi těmito dvěmi látkami je ten, že vzorek amorfní je transparentní pro elektronové mikroskopy a vzorek krystalický transparentní není.
díky tomu, že tento pán v 70. letech vymyslel metodu, jak můžeme připravit alespoň malé množství amorfních vzorků, tak otevřel dveře kryoelektronové mikroskopy, která nám dnes umožňuje zkoumat biomolekuly na molekulární úrovni právě díky mikroskopům. A tento pán za to dostal v roce 2017 Nobelovu cenu za chemii. Aby jsme viděli, jak tedy vypadají amorfní vzorky oproti krystalickým, tak naše amorfní vzorky mají tak jasně ostře definované hrany, nejsou tam jasně definované krystaly a dokonce zde vidíme i dírky po vzduchu, který byl v našem vzorku rozpuštěn. Tato metoda má obrovské výhody v tom, že díky tomu, že nám nedochází ke krystalizaci vody, tak nedochází ani k těm stresům, které jsme si před chvílí představili. Bohužel, když už se nám povede něco tak rychle schladit, aby k těmto stresům nedošlo, máme problém, že při běžném ohřívání k té krystalizaci dojde stejně. Amorfní fáze není stabilní, je to pouze... není stabilní, takže když budeme zahřívat, tak ten vzorek si uvědomí, že by neměl být kapalný, ale krystalický a bohužel nám vykrystalizuje. Což opět přivede zpátky ty původní stresy, kterým jsme se snažili vyhnout. V tomto případě se podařilo dobře schladit ledvinu krysy, která ale po zahřátí stejně byla poškozena. Pokud ale přijdeme s metodou, která nám dovolí stejně rychle vzorek ohřát, tak se nám povede opět přeskočit krystalizaci a získat neporušenou látku. Stále toto je pouze v podstatě vědecká, hypotetická věc, protože abychom byli schopni takto rychle chladit velké množství látek, to je v podstatě v tuto chvíli technologicky nemožné, takže to pouze zůstává na vědecké úrovni, ale máme obrovskou šanci, že do budoucna přijdou metody, které nám dovolí takto uskladňovat ať už biologické materiály, léčiva, jiné biomolekuly a otevřou nám nové možnosti. Ale do té doby máme jiné možnosti, jak tyto látky ochránit. Říká se jim krioprotektanty. Tyto látky se využívají k tomu, abychom potlačili ty jevy, které jsme už pozorovali. Takže v našem případě se zaměříme na potlačení změn kyselosti. Ukázali jsme si, že ten sodnofosfátový pufr se okyseluje o skoro 7 jednotek a díky tomu ničí enzymy. Ale pokud k němu přidáme takovou látku, která po zamražení se ozásadí, tak je šance, že dojde k eliminaci této změny kyselosti. Proto my jsme vybrali TMACL, tak je to tetrametylamoniumchlorid, který, pokud přidáme k tomuto sodnofosfátovému pufru, způsobí, že nedojde ke změně pH. Co to udělá s enzymem? Vidíme, že bez přidání aktivita pod 20% po přidání TMACLu a neutralizaci změn kyselosti máme prakticky aktivitu bez změny. To samé pro draselnofosfátový pufr. Opět aktivita po přidání tetrametylamoniu chloridu skoro beze změny. Problém ovšem s touto látkou je ta, že pokud my obecně se bavíme o nějakých excipientech, tak to musí být látky, které jsou neškodné pro většinu organismu, což zrovna tato látka tak úplně není, takže musí přijít jiné látky, které by se daly takto použít a ty jiné látky jsou například pufry. Ukazuje se, že jsou rodiny pufrů, které se po zamražení ozásadňují a jsou rodiny pufrů, které se okyselují. Ty, co se ozásadňují, tak jsou například aminokyselinové pufry nebo Goodovy pufry a ty, co se okyselují, tak jsou pufry karboxylových kyselin a fosfátové pufry. Pokud vezmeme například jeden z Goodových pufrů, což je například MOPS, a přidáme ho k sodnofosfátovému pufru, vidíme, že pokud uděláme speciální směs, tak jsme schopni plně potlačit změny kyselosti a tak jsme schopni připravit i směs, která už není toxická pro většinu organismu a dá se i využívat nejenom
ve výzkumu, ale potažmo i ve výrobě větších dávek léčiv. Další velmi významným hráčem byla agregace. Zde se ukazuje, že můžeme využít více možností kryoprotektantů, že tak úplně nejde o druh kryoprotektantů, ale jeho koncentraci. Zde máme dvě látky, které jsme sledovali jejich agregace. První látka je metylénová modrá. Vidíme, že pokud k ní přidáváme chlorid sodný a zvyšujeme jeho koncentraci, tak z nějakých větších agregátů, které jsou my schopni odhalit spektrofotometricky, získáváme najednou trimer a monomer. Trimer znamená, že tam máme tři ty molekuly na sobě, vyšší agregáty už nejsme úplně schopni rozlišit, kolik jich tam je, ale postupně se skládají na sebe. Monomer je, pokud máme tu molekulu samotnou. Další vidíme, že pokud přidáváme cukr k nanočásticím, to můžou být stejné nanočástice, jako byly ty, na kterých jsme měli ten ibuprofen, a vidíme, že se zvyšující se koncentrací nám opět klesá velikost daných nanoagregátů. Teď tedy závěrem. Doufám, že jste si uvědomili, jak je mražení, ač taky jednoduchý děj, který každý známe, tak může být velmi prospěšné a zároveň neprospěšné. Neprospěšné většinou proto, protože dochází ke změně chemického okolí naší aktivní látky, které může dále vést právě k dané degradaci, ale tomu se dá poměrně účinně zabránit pomocí přidání kryoprotektantů, které zabraňují těmto změnám a ochraňují naše aktivní látky. S tímto bych chtěl poděkovat mému školiteli, naší skupině a skupině environmentální elektronové mikroskopie, se kterou spolupracujeme. A mám na vás poslední otázku. Jste i vy po této prezentaci ochotni dále mrazit své jídlo a věříte tomu, že se tomu nic nestane? A s tímto bych vám chtěl poděkovat za vaši pozornost. Velice děkujeme za přednášku a otevírám diskuzi k poslední přednášce. Hnedka dotaz. Mě láká teda ta myšlenka s tím jídlem, to znamená, mohli bychom některé principy, které se aplikují v rámci farmacie, použít třeba i na kryokonzervaci jídla? Ano. V zásadě stejný výzkum, jako probíhá ve farmacii, tak probíhá i v food industry. Studují se rychlosti chlazení na kvalitě, potom masa, na barvě masa a existuje řada článků, která řeší přítomnosti různých solí, cukrů, na chuti, barvě a textuře, ať už to jsou kapaliny nebo různé zeleniny, masa a všechno. Takže dají se využít v zásadě dost podobné mechanismy k ochraně jídla. Tím navazuju na další otázku s konzervací lidí. Když v podstatě, nebo ta jedna z myšlenek je, že prostě pokud budeme chtít cestovat vesmírem, tak budeme muset se dostat do fáze, kdy budeme prostě kryovat naše organismy. Jaká je tam prostě premisa v rámci toho, ať už co víme z hlediska toho food industry a co víme z hlediska té farmacie, jestli je tam vůbec nějaký potenciál? Já si myslím, že jediný způsob, který by byl možný, tak je právě to rychlé schlazení, respektive aby jsme nevytvořili krystaly v našich tělech, které by nám roztrhaly buňky a žíly a tak, a orgány obecně, a museli bychom ten samý moment mít i metodu, která by nás dokázala zahřát takovým způsobem, aby k té krystalizaci potom nedošlo během zahřívání. Dnes ta metoda na zahřívání je taková, že se vezmou nanočástice, které se dají do toho orgánu, a ty nanočástice jsou kovové, a využívá se zahřívání v magnetickém poli, které umožňuje nějaké homogenní zahřívání a zároveň velmi rychlé zahřívání, takže dokážeme přeskočit tu teplotu, kdy dochází k tomu krystalizaci. Myslím si, že nás to nepotká. Možná.
Já bych se jenom chtěla zeptat, jestli ty krioprotektanty mohou mít nějaký negativní účinek na tu danou látku, do které se jako aplikují. Jestli to může být třeba potom jako toxické třeba pro lidi nebo nějakým takým způsobem. Obecně, pokud se zvolí špatné krioprotektanty, tak mohou mít negativní efekt na danou látku, ale ten výzkum probíhá většinou tak, že se chystá směs, která by měla být schopna zamezit všem těmto změnám, takže neobsahuje tu aktivní látku a potom, když se ta aktivní látka přidá, tak dochází v zásadě k té samé studii, ale už na tom, jestli to tedy ochránilo nebo neochránilo tu látku. Znamená to, že často se dá vytvořit směs, která tu látku neochrání a v zásadě neexistuje úplně obecný postup, který by se dal využít právě na to, co k jaké látce přidat. Je to vždycky specifické. Jo? Některé látce vadí to, že se změní pH, některé více vadí, že dochází k agregaci, proto se v zásadě pro každou látku tvoří nová směs. Farmaceuti tomu říkají placebo. A tak to firmy vlastně zkoumají možnosti, jak to udělat levně, jak to udělat rychle a jak to udělat dobře. A takže ty krioprotektanty se potom jako neodstraňují, ty nejsou nějakým způsobem jakoby závadné? Ty látky se volí tak, aby právě byly nezávadné pro organismy, kterým se podávají. V případě liofilizace, tak máte celou směs, v nějakém, je to roztok, on se zamrazí a odsublimuje se čistě ta voda a dostáváte právě jenom tu tabletku, která obsahuje ale všechny ty látky, které byly obsaženy v tom roztoku, takže i ty krioprotektanty. Já bych se možná ještě zeptala taky dotaz, jak jste mluvil vlastně o tom urychlování toho procesu chlazení, jestli existuje přímo zde na Masarykově univerzitě, tedy skupina, která se tímto aktuálně přímo zabývá? Obecně na CEJTECu tak je přístroj, který je schopný schladit malé množství roztoku kapaliny tak, aby došlo k vitrifikaci, ke vzniku amorfní látky, ale ten výzkum neprobíhá v tom, že by se snažili vyvíjet metodu, jak to udělat, ale pouze ji využívají k tomu, aby mohli studovat vlastně biomolekuly nebo jiné látky na elektronových mikroskopech. Pokud vím, tak ten výzkum toho rychlého chlazení se více ubírá tím směrem, že se snaží ho využívat, než že by se ho snažili inovovat. Co se týká nějaké industriální možnosti využití, tak to ještě neexistuje. Myslím si, že momentálně se nejlépe využívají přístroje na právě orgány, tam to funguje poměrně dobře, co se týká roztoků nebo to, tak tam se to moc nevyvíjí. Vím o jednom, který je schopný za půl dne vyrobit 1 gram takového materiálu, takže to není úplně dosažitelné v nejbližších letech. Děkuji. Tak, pokud už nejsou další dotazy, ještě jednou děkujeme za zajímavou přednášku i diskuzi. A tímto tedy se nachýlil čas tohoto bloku dopoledních workshopů a já bych vás nyní ještě jednou chtěla pozvat na komentované prohlídky Mendelova muzea. Myslím si, že tam jsou ještě, že je tam ještě několik míst, takže pokud byste se chtěli podívat do muzea s průvodcem, tak od 1 hodiny a ještě ve 2 hodiny potom bude další prohlídka. No a ve 3 hodiny potom čekáme přednášku paní Drábové, voda a energetika. A pokud byste se chtěli přijít večer podívat ještě na koncert tady v místní bazilice, tak bych vás chtěla pozvat na 19. hodinu, zazní Driflého requiem v podání Ensemble Versus. Takže tam není nutnost nějak registrovat, můžete klidně přijít, vstup je zdarma. Takže dnes v 19 hodin v Bazilice. Děkuji za vaši účast a budeme se zase těšit někdy příště, třeba v rámci Mendelových dnů nebo na jiné akci Mendelova muzea, kulturního centra. Hezký den.